Takže dobrý večer, vás tady vítám. Vítám tady Lenku Kotkovou, která vlastně je spoluzakladatelkou zajímavé inovativní školy soukromé v Litni u Berouna a vítám pana Jiřího Sehnala, který je ředitelem základní školy TG Masaryka ve Svitavách, která teda patří do veřejného sektoru. A právě ta dnešní debata bude mimo jiné o tom, taková konfrontace nebo porovnání toho, jak to vypadá, když se člověk v rámci toho veřejného školství snaží to školství nebo tu školu někam posunout a jak to vypadá v tom soukromém sektoru, kde to jde lépe, hůře, v čem se to liší a jestli ty vzájemné nebo ty zkušenosti se dají nějakým způsobem z toho jednoho sektoru, řekněme, transformovat do toho druhého sektoru, nebo je to natolik specifické prostředí, že prostě tyhle ty dva proudy asi půjdou paralelně ještě pár let, aniž by se nějak zvlášť odlíňovaly. Tak si myslím, že to bylo dopasovat. Že si myslím, že to je docela vzácná příležitost si trošku to porovnat a trošku prolnout tyto dvě sociální bubliny, které třeba z mého pohledu se moc neprolínají zatím. Takže teďka bych možná dal prostor, že byste jen krátce řekli o sobě pár slov, abychom věděli. Já teda si dovolím z pozice ženy přednosti. Děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné pozvání, milé. Já shodou okolností se teďka užeji, zabývám i právě tím propojováním, k tomu řeknu za chvilku něco víc. Jenom rychle k naší škole, my jsme v podstatě taková iniciativa rodičovská, která se rozhodla před 3 lety založit školu. 2 roky už teda fungujeme, přičemž konečně na ten rok, který jedeme teď vlastně 2018-2019 se nám podařilo získat dotaci státní ve výši 100%, byl to teda jako neskutečný maraton, ale tady vlastně možná začíná ten největší jakoby kámen úrazu takzvaně v tom, když si vlastně nějaká skupina nadšenců otevře soukromou školu, má nějaký představy, má nějaký ideje o tom, jak by to vzdělávání mohlo vypadat. A teďka najednou narazí na ty rámcový vzdělávací programy, na to, jak vlastně uchopit celý ten systém tak, aby ty děti skutečně uměly to, co se od nich žádá, že mají umět. Jo? A vlastně jsem zjistila, že strašně málo se veřejně ví, nevím, nakolik jakoby to vědí třeba ty ředitelé těch škol, ty by to asi vědět měli, ale tam jsem zatím průzkum neprováděla, ale mezi veřejností se moc neví, že vlastně ten vzdělávací program, tak jak je teď nastaven, tak jako není až tak strašně jako svázaný. On je vlastně někdy do nějaký 5. třídy a vy si to tam v podstatě můžete nějak poskládat tak, jak jako vám síly stačí a jaký máte personál, jakou máte ideu a pak máte tu 9. třídu a tak nějak jakoby mám pocit, že se to ve výsledku nakonec jakoby motá okolo toho manažera, okolo toho ředitele, který buď je vizionář nebo není vizionář, buď se nechal nějakým způsobem ovlivnit tím, že teda věci se dějou dneska jinak a že ty děti prostě potřebují jako trošku jiný, řekněme, kompetence, nežli tomu bylo dřív, že prostě vzdělávám pro trošku jako jiný svět a že už to není jako o tom, že ty děti čelí té konkurenci toho Pepika z Horní Dolní, ale prostě můžou tadyhle nějakýho Johna z Ameriky třeba mít jako na pohovoru na stejném křesle. Prostě je to skutečně celosvětová globální konkurence, který ty děti dneska jako jsou vystaveny. A to ve všech oborech. A vezmeme si i jednoduchýho kuchaře, mrkněte se na Masterchef, jo? Prostě je to tam, je to prostě velká konkurence a ty děti prostě dneska prorazí tehdy, když ty věci budou dělat dobře a budou dělat s chutí a s láskou. A to si myslím, že tam zatím jakoby v tom státním sektoru oproti tomu soukromému, tak tam zatím jakoby je ta touha, ale myslím si, že ten kolos toho státního sektoru zatím nemá, řekněme, ty personální kapacity a to know-how na to, aby to jakoby posunulo rychleji dál a ty soukromí školy jsou na tom zase trošku tak, že jakoby mají ten chaos trošku, jo? Když začnou, jsme tady víceméně, budu mluvit za nás krátce a jako pro nás je jako teďka těžký
to jakoby vymyslet to, co jako se čekalo, že to školství bude na to reagovat jako postupně a bude se vyvíjet a vlastně někde zamrzlo. A teď jakoby my máme snahu dohnat těch 20 let ztracených a já řeknu 20, troufám si říct, že 20 to skutečně je, že prostě opravdu my jsme zamrzli někdy před 20 lety. A teďka až na výjimky, což zejména se jako týká Prahy a střední Čechy a jsem tam nějaká perla prostě jako po České republice, kdy ty osoby těch ředitelů opravdu dokážou to jako zvednout a dokážou to prostě sunout dál, ale zase podle mě naráží na to samé, co mi personální kapacity prostě a znalost toho, jak třeba uchopit projektovou výuku, ono se to nezdá, ale jako není to až tak jednoduchý, jo, protože ono to zasahuje do spousty věcí. To je docela jako zajímavá teze, tak možná, když si představí, tak můžete rovnou zareagovat na to, jestli s tím souhlasíte, nebo jestli třeba tu situaci takhle celoplošně vidíte třeba trošku jinak. Mě tam zaujalo už to, to o tom, jestli ty ředitelé mají povědomí o flexibilitě toho systému. Nevím, jak ostatní ředitelé, ale já jsem někde četl, že v rámci Evropy jsme snad druhý nejflexibilnější systém, jakože to, co ten ředitel v té škole může, je strašně moc. Ale tím je dáno to, že kvalita toho ředitele a kvalita toho jeho týmu určuje to, jakou tou cestou půjdu. Já mám taky ze svých cest po Evropě vlastně podobný dojem, spíš negativní dojem, takže se vlastně rád vracím do České republiky, že skutečně tu svobodu, kterou máme, nebo kteří ty ředitelé mají, tak by nám, myslím, že drtivá většina evropských zemí, ale vlastně i těch na západ od nás a dokonce některých na sever od nás by nám jakoby mohli závidět. A také řekněte krátce třeba jakoby váš výchozí bod, proč, jak jste se třeba stal ředitelem, o co vám jde a jak vidíte tu situaci. A hlavně o té vaší škole. To bylo strašně moc hezkých jako nahrávek. Tak já krátce před 6,5 lety jsem měl možnost zvednout hozenou rukavici a zúčastnit se konkurzu na škole, kde jsem předtím byl učitelem a vlastně přijmout výzvu nějakého pozitivního rozvoje lidí z mého okolí. Stala se věc, která než by byla plánovaná, ale vlastně, když si to jak uvědomuju zpětně, tak já mám to štěstí, že žáci, kteří chodí k nám do školy, já žiju ve své spádové oblasti, takže jsou to zároveň moji sousedé, jejich rodiče jsou vlastně taky moji sousedé a ono je to jako hodně motivační, jako nemít třeba obětý auto 5 korunou, dělat tu práci opravdu co nejví, být pro ně vzorem, protože oni jsou sousedy, i když té školy odejdou a teoretická nějaká moje moc nad nima se značně rozdrobí. Snažíme se, já hodněkrát budu mluvit v množném čísle, protože jsem takový jako týmový hráč a to jak na úrovni vedení školy, kdy mám výbornou paní zástupkyni, tak na úrovni vlastně celé školy, kdy tým je pro mě strašně moc a já jsem v podstatě jedním z členů toho týmu a mám tam určitou svoji roli, protože když mluvím v množném čísle, mluvím tím za nás, protože to tak nastavuji a mám z toho dobrý pocit, že po těch 6 letech vidím, že se ten organismus té školy značně jako vzpružil třeba v těch možnostích inovací anebo v té cestě za tím smyslem toho, jako proč vlastně do té školy chodíme. Jestli můžu myšlenku, jak jste mluvila o tom, že ty veřejné školy jsou kolosy, máme 300 dětí, takže vlastně taková menší střední škola, myslím tím jako střední velikosti. Nevím, kolik máte na vaše škole? My máme pod 100 zatím, teďka máme vlastně okolo 85 dětí na denním studiu. A mě ten termín kolos tak trošku jako připomněl vlak. Protože já, když jsem se stal strojvedoucím nějakého vlaku, tak jsem tam měl už ty pasažéry, měl jsem tam už těch 300 dětí, kteří do té školy chodili ne kvůli tomu, že bych jim já něco slíbil, ale chodili tam proto, protože jim jejich rodiče nebo oni si tu školu kdysi vybrali. Měl jsem tam i ty štíplístky, které je tam kontrolovali, dokonce jsem tam měl jeden jídelní vůz. A vlastně všichni teďka se mnou vlastně museli jet a možná proto ta cesta toho, že jsme tým, nejdeme tam, že já si na každé výhybce vyberu, jestli pojedeme doleva, doprava nebo do tunelu, ale že se s nimi dohaduju na tom, jestli pojedeme k moři nebo na sever.
A souhlasíte třeba s tím takovým jakoby hodnocení, že co se týče toho veřejného školství, tak je velmi jasný posun tady třeba v Praze okolí za ty léta a naopak, že mimo, že to jsou jen, nevím, jak to Lenka přímo říkala, ale že to jsou tak jako ojedinělá světýlka, nebo to vidíte optimističtěji? Já úplně nevím, jestli moje zkušenost jako na to stojí, ale když řeknu jenom to, co mám já, a jsem 2 hodiny vlakem od Prahy, tak já znám mnohem víc inovativních ředitelů mimo středočeský kraj a Prahu. To znamená, že si se domnívám, že v rámci Gaussovy křivky je to prostě rozdělené a jediný, co na to může mít vliv, je to, jestli ti šikovní lidé, kteří by mohli být řediteli, náhodou se nestanou někde třeba řediteli galerie nebo zaměstnanci nějakého jiného sektoru. Ale myslím si, že to rozvrstvení těch lidí bude v podstatě stejné, jak v severních Čechách, tak třeba v Pardubickém kraji. Tam taky hraje určitou roli, že třeba takovou největší síť ředitelů, kteří se setkávají spolu, nějakým způsobem se posouvají, kterou já znám, je Trval obnova škol a tam určitě třeba je 50 ředitelů, 50 škol a vlastně je tam drtivá většina těch škol jsou mimo Prahu a daleko od Prahy relativně. A možná, že třeba ti lidé v té Praze, či ředitelé, mají jakoby jiné ještě možnosti setkávání, jiné platformy, tady funguje hodně různých organizací vzdělávání, neziskové, které neustále pořádají nějaké akce. A možná, že ty pražští se prostě potkávají na akcích, které pro ně organizuje vlastně někdo jiný. Zatímco to, co je takhle jako dál, tak možná ty ředitelé se cítí, že mají vlastně jako podobnou situaci, hodně si jako rozumí. Vlastně ti lidé v těch regionech, nebo řekněme to, ty rodiče, tak nějakým způsobem jsou na tom nějak podobně se svými názory a má to jakoby velký smysl to setkávání právě evidentně lidí, kteří nejsou v Praze. Já mám trošku strach, že to bude ale prozajištější, protože zrovna několik ředitelů z Trvalé obnovy školy znám a ptal jsem se jich, jako kdy budou mít setkání, že by jsem se rád tomu přidal, a oni jsou v podstatě relativně uzavřeným klubem, který ale vznikal v době, kdy Praha neměla nárok na evropské projekty. Oni vychází z toho, že ta setkání byla na Jižní Moravě, že ty setkání byly někde jinde a ty lidé se prostě znají i po neformální stránce a v podstatě jim vyhovuje ta dlouhodobost té spolupráce, tak jestli to nemůže být náhodou tím. To je jako zajímavá zpětná vazba, možná jim to i řeknu, protože přesně jsou to lidé, kteří se setkávají dlouho, je to myslím, že 15 let nebo možná i více, a vlastně i postupně jakoby stárnou. To znamená, že myslím si, že je to škoda jako nejen z toho, že třeba není obnovovaný lidma třeba z jiných regionů, ale i tím, že vlastně jsou to jakoby kamarádi, kteří ale spolu rostou, spolu stárnou. A pokud tam vlastně není tolik prostoru pro ty zase jako mladší, tak si myslím, že to škoda, že by to chtělo nějakým způsobem vymyslet, aby jako všechno se nějak zdravě jakoby proměňovalo. No. Prostě někdo odchází, někdo přichází. Aby v rámci trvalé obnovy školy docházelo k trvalé obnově. Přesně tak. Ale mimochodem to je to, co mě vlastně jako mě třeba skoro nejvíc trápí na českém školství, že to vidím jako takový systém bublin. A každá ta bublina, nebo každá z těch inovativních bublin, ty lidi se o něco snaží, daří se jim se nějak posouvat, spolupracují, ale jen v rámci té své jedné bubliny. A to, co jako mi vlastně vadí, že ty bubliny se z mého pohledu zatím naprosto minimálně prolínají, ať už je to ta bublina toho veřejného sektoru a ještě to tady vidíme, že to je Praha je odděleně, Toška je odděleně a další ředitelé jako jsou odděleně a i v té alternativně, i třeba Montessori školy, tak se rozpadají vlastně 4 různých Montessori hnutí třeba v České republice. Ve Waldorfu je to taky trošku podobně. Jo? Takže to je to, o co mi vlastně jde to nějak překlenovat a proto klidně i říkejte na rovinu, si prostě odporujte a tak, abychom viděli vše. Být navzájem odporní teda. Buďte si odporní. Jo? Abychom viděli, v čem se skutečně shodujete a v čem se přesně neshodujete a proč třeba. Tam můžu být odporný vůči vám? No ano, můžete určitě. Mně přijde, že těch ředitelů a těch platform je možná hodně, protože to už přesáhlo nějakou jakoby mez, v rámci které se můžou potkávat. Protože já jsem třeba je potkal díky tomu, že jsem už jako zanevřel na nějaký funkční studium po určité době a přemýšlel jsem, jakou cestou jít a vydal jsem se za svým kamarádem, ředitelem, spolužákem. A oni říkali, jo, to je úplně super věc, jezdí na stáže. A říkám mu, a nedal bys mě tip, kam jet? A on mě dal jméno.
Honza Korda z Prahy, z Ličkova náměstí. Mm-hmm. Tak jsem tam jel, protože se mě strašně líbilo, co dělá. A on mě dal další jméno a v podstatě nezávisle na tom, jestli ty lidi byli v nějaké organizaci, jestli dělali Montessori nebo jestli dělali něco jiného, tak jsem takhle v posledních letech navštívil pár ředitelů a vlastně vždycky jsem měl v hlavě to, a myslím, že to řekl zrovna ten Honza Korda, který mě neodmítl, přestože němu tam do té školy lezou lidi relativně často, tak on říkal, dobrý ředitelé svoji praxi sdílejí. A proto je do těch dobrých škol jako tak dobře vidět, ale možná teďka narážím i trošku na ten rozhovor, který jsme měli předtím, než začala ta kamera, že do těch ostatních škol je vlastně velice špatně vidět. Tak to je zajímavý, takže evidentně těch sítí je víc, ale ne každá ta síť má prostě nějaké jméno, nějaká se vytváří takhle spontánně, jak jsi to pěkně popsal. A jak je to u vás? Třeba nakolik jste jako by sami o sobě a nakolik jste navázaný na další třeba alternativní soukromé školy nebo v případě ty veřejné? My s ohledem na to, že fungujeme fakt teprve krátce, tak jakoby teprve ty vazby hledáme. Přičemž tedy je tam zajímavá vazba na Valdorfskou školu v Plzni, protože naše vlastně jak kdyby formální ředitelka ústavu, nikoli teda školy, ale ústavu, protože my jsme zapsaný ústav, tak zároveň pracuje v Plzni na Valdorfské škole. Takže vlastně ona přenáší ty svoje zkušenosti jakoby, a to svý know-how nějakým způsobem tamtud, ale jakoby spíš co se týká toho dosahu organizačního okolo školy, jakoby fungování, zajišťování financí, chodu a tak dále. A co se týká té výuky, tak tam ona teprve pomalu jak kdyby zapředá, sem tam nějaký předmět už taky jakoby učí a jakoby má možnost to sledovat jednak z toho důvodu, že teda paradoxně tam má děti svoje, ale proto, že vlastně ona je tam měla od začátku a ty děti tam mají nějaký sociální vazby, proto nepřecházeli k nám, protože prostě už chtěli dojet jakoby v tom systému, do kterého naskočili. Takže tam je vlastně tahle vazba docela šikovná. Potom teda máme vazbu, která zatím nemám pocit, že by se úplně jakoby promítla v tom pozitivním slova smyslu. Uvidíme, jestli to do budoucnosti budeme umět pracovat, ale ředitele školy nám dělá bývalý učitel na Kepleru, na gymnáziu tady v Praze, a který teda je hodně, bych řekla, takový jako taky inovativní. Je to takový ten typ vlastně člověka, který říká, hele, já nemám potřebu studovat pedagogickou fakultu, já jsem si tady prostě 20 let odučil, odžil s dětma v nějakým jakoby docela jako funkčním systému a teďka bych rád jakoby realizoval věci, o kterých vím, že jsou nějakým způsobem zajímavý a připadají mi smysluplný. Ale je tam zase, prostě se tam naráží na to, že vlastně byl jako zvyklý dlouhou dobu pracovat v uvozovkách s výběrovými dětmi a teďka prostě najednou má pod sebou tu masu, která, byť to tak nevypadá, byť jsme soukromá škola, vypadá to, že bychom jako neměli mít problém a mohli si ty děti v uvozovkách vybírat, tak ono to zaprvé, kdo to zná, ty zápisy ví, že to není tak jednoduchý, protože tam vlastně musíte za každou cenu se vyhnout jakýkoliv diskriminaci a jedna, která vlastně Jak to dítě jako poznáte z jednoho zápisu? Nepoznáte, nevíte, jakoby, co od něj můžete očekávat, jaký je to zázemí té rodiny, jak to funguje, jak to vypadá, prostě nevíte. To znamená, že my jsme vlastně na tom úplně stejně, byť soukromá škola, jako prostě jakákoliv jiná státní spádová škola, protože k nám se ty děti prostě přihlásí a neděláme nějaké kolečko tří výběrových řízení nebo něco podobného, protože to za A není legální a za B vlastně jakoby, co bychom si jako na tom chudákovi malým dítěti vzali. Jo. Takže s kým pracujeme, tak jsou převážně rodiče a vize, se kterou na tu školu jdou a doufáme, že vlastně budou schopni jako reflektovat nějakým způsobem zpětně, jestli se jim tam líbí, nelíbí, jestli to je to pravý pro to dítě, není to pravý dítě a že budou soudní. Samozřejmě i na tom malém množství narazíte na to, že ty rodiče mají nějakou představu, škola má nějakou představu, učitel má nějakou představu a nemusí se to vždycky úplně jako potkat. No. Ale tak jakoby to hlavní vlastně z toho je, že co se týká těch zkušeností, tak vlastně my jsme se rozhodli nevytyčovat žádný konkrétní směr. Nejsme vyloženě Summerhill, nejsme vyloženě Waldorf, nejsme vyloženě Montessori. Rozhodli jsme se, že půjdeme cestou nějakého jakoby nalezení talentů těch dětí, pokusit se jim udělat prostě
takový systém, aby byli schopní u těch věcí, které jim nejdou úplně jako ukázkově, prostě prolézt, aby jsme je naučili aspoň něco, ale aniž by z toho měli nějaký trauma, což prostě se může běžně jakoby v hromadném systému, kde prostě máte 34 dětí ve třídě a teďka prostě nikdo jakoby zatím neuchopil až na jakoby řekněme vztah učitel-žák, protože tam je to vždycky o té osobě toho učitele, si myslím já teda, tak neuchopil to systematicky, že by řekl, tak tohle dítě má spíše jakoby kompetence, ono líp jakoby vidí, vnímá to přes ty oči, tak on by jakoby měl jít tímhle stylem jakoby výuky a učení, tak a vypadá to tadyhle ty věci, v těch je silnej, tak tam ho podpoříme, budeme s ním věnovat víc času těm věcem, který mu jdou a tyhle ty nějakým způsobem ho provedeme tím časem, kdy on prostě potřebuje k tomu dozrát, potřebuje projít tak, aby byl schopen fungovat v naší dnešní společnosti. A myslím si, že takhle jakoby bychom to my rádi uchopili a ukazuje se, že vlastně jakoby to je úplně nová cesta, kterou šlapem, protože prostě na ní neexistuje žádný návod. Jo. My jsme si neřekli, že půjdeme prostě podle linie toho Waldorfu, ale jak jsem tady slyšela, tak ani ten Waldorf tam v podstatě nemá úplně jasno třeba. Jo, a rozhodli jsme se jít jako cestou prostě těch talentů dětí a těch kvalitních učitelů, který jako chápou tuhle tu myšlenku. No. A narážíme na ty personální kapacity, protože jednak je teda důležitý, aby ten učitel skutečně pochopil jakoby tu vizi a tu myšlenku, do čeho vlastně vstupuje. Proč jim neříkáme těm kantorům nebo těm lidem prostě učitelé, ale průvodci, protože my se snažíme ty děti tím systémem provést. A hlavně hodně teda tlačíme na to, aby na tom druhém stupni ta výuka probíhala projektově. Aby ty děti nebyly prostě jenom škatulka chemie, škatulka fyzika, škatulka tohle, ale aby prostě to viděli v souvislostech. A je to strašně těžký, protože vlastně ty lidi do toho dávají obrovský úsilí, protože to v podstatě znovu vytváří od nuly. Jo. A přesně je výborný jakoby to sdílení těch zkušeností. A to je právě to, čeho bych docílila ráda já, že jsem vlastně zahájila kvartální nějaké setkávání vlastně odborné pedagogické veřejnosti, zřizovatelů škol, na tom, aby si sdíleli vždycky na nějaké otázky dobrou praxi. Takže třeba před Vánoci se mi podařilo pozvat Michala Bláhu, který učí v podstatě který učí robotiku na jedné škole ve středních Čechách a tam právě taky jedou projektovou výuku a přišel přednášet k nám vlastně do Králova dvora, kousek od Berouna, o tom, jak vlastně oni to tam uchopili, jak oni uchopili vlastně výuku IT, jak to poskládali projektově, aby to sedělo prostě na nějaký ten rámcový vzdělávací program, aby ty děti měly prostě jakoby odučený v rámci těch projektů ty potřební hodiny, protože vy samozřejmě máte stanoveno, že ty děti by měly mít v daném pololetí tolik a tolik hodin toho a toho. Jo? Pořád jakoby se i tyhle ty věci víceméně jako pořád nějak snaží napasovat na to, že tady máte prostě, byste měli mít v tom půl roce, já nevím, kolik 40 hodin tohodle a 15 hodin tohodle. Jo, já myslím, že vy asi budete vědět, o čem mluvím. A vymýšlí tu cestu šlapovit v podstatě jako od začátku. Takže to je neskutečně těžký a je to opravdu o tom, jestli ten člověk jakoby má tu představu, jestli to pochopil a jestli jakoby to dokáže uchopit i jednak teda jako ten týmový hráč, protože je to neuvěřitelně týmová záležitost, neboť opravdu to musíte najednou vlastně, to je jak Rubikova kostka, jo? Jedna kostička se někam posune, tak se prostě hnou ty ostatní. Jo? A takhle to prostě funguje, jo? Když se to snažíte poskládat. Jak je to u vás? Protože pokud vím, tak taky nejste alternativní školou v tom smyslu, že byste se jmenovali Montessori nebo některý z těch známých směrů. A také předpokládám, že na druhou stranu jste určitě neustranný jak v 80. letech, jako bohužel některé školy pořád ještě. Kterého století? Toho 20. Ještě to padá hrávka, jste mohl říct, to je úplně jedno. Ano, možná je to jedno. Tak špatný to zase. Tak jakože vlastně, když si člověk vezme, že se někam vaše škola posouvá, posunula, zároveň stejně jako u Lenky, nevím o tom, že byste měli nějaký takhle jako jasně nadefinovaný název. A jestli se vlastně potýkáte s tím stejným problémem, s tou stejnou situací, že vlastně vymýšlíte něco z nuly, protože to jakoby nemáte odkud kopírovat a že v tom je jakoby ohromné množství energie, kterou do toho ty učitelé musí vkládat. A nebo přece jen
od někud čerpáte něco takovým způsobem, že ti učitelé v tom nejsou úplně sami? Já myslím, že mám velkou výhodu, že těch veřejných škol je tady prostě spoustu a tím pádem z nich je spoustu těch, který jsou inspirativní a to nejenom prostě jako, že by jich bylo pár. Vzpomněl jsem si teďka na iniciativu mýho kamaráda, který založil klub ředitelů a prostě pozval tam pár lidí a sdílejí si dobrou praxi prostě jenom proto, že v rámci Pardubického kraje k sobě máme blízko a takže Martý toho zprostředče to zařídil takovou věc. Ale... Kolik vás třeba je v tomhle tom setkávání těch ředitelů, když se tak sejdete, tak kolik vás je? Mně přijde, že to, kde se setkáváme, jako myslím tím jako obecně, kde pravidelně potkávám lidi, kteří tu školu se snaží posunovat nebo inovovat a nebo obnovovat, protože jsem zjistil, že to je prostě v rámci systémiky určitý proces, že tam prostě jako bohužel se nedá dojít do toho cíle, ale dá se jako oběhnout to kolečko, přeskočit ten, když tam bude 4000 a jít zase znovu. A tak vím, že třeba se potkávám hodně na různých konferencích. Jo. Pamatuju si v roce 2017 na EduSpace z Brně jsem potkal ty samý lidi, co na Jihlava mluví o vzdělávání a ty samý lidi byli i na inovacích tady v Praze, protože prostě chtějí a protože je to v nějakým smyslu naplňuje. A nebyli třeba všude, ale vlastně to je vlastně obdobný množství lidí a prostě očekávám, že letos, až se zase někam pojedu podívat, tak tam ty lidi potkám taky. Takže tam my máme poměrně jako velkou možnost se vidět. A myslím si, že vy taky, akorát, že nás je, tím, jak je nás víc, tak se nás víc sejde. A to jste bylo teďka o těch ředitelích. A jak jsou na tom učitelé? Jako nakolik ty učitelé mají možnost čerpat odjinut tu dobrou praxi? Jak často se to děje na jakých platformách? Jo. Je to hodně o nastavení toho učitele. Jo. Já mám třeba ve škole zavedený a pravidelně to s těmi učiteli komunikují to, že když budou chtít si vyjet na kteroukoliv školu podívat, tak můžou. Prostě jim uspůsobím rozvrh na ten den nebo dva, pokud by to muselo být i s přespáním, tak, aby to šlo. Ale i když ty podmínky proto jsou, tak pořád to v těch lidech není jako natolik zakořeněné, že by se měl mít strach, že to budou zneužívat. Ne, je to záležitost jednotlivců, respektive většinou to je dokonce záležitost dvojic, protože já hodně podporuji jako párovost řešení nějakých problémů, že se ty lidi jedou podívat tam a tam, protože tam dělají teďka kritické myšlení, začali, budou mít teoreticky podobné porodní problémy jako my a proto to tam chceme jako se tam zajít podívat na takovou, jakože stáž, jakože sdílení učitel. To znamená, abychom si dělali konkrétní představu, tak vyjíždějí na dva dny nějaký dva učitelé z jakého počtu celkového? Ne, oni můžou, jo, na dva dny, ale ještě nikdo nejel nikdy. Jakože mohou v praxi vyjíždějí, takže se jako mohou vyjet, takže se vrátí, ale tu možnost mají, ale nevyužívají toho moc. A kolik teda máte celkově učitelů? Ještě to mě dostanete, nejsem úplně na čísla, ale 23. 20, dobře, něco přes 20. Jak je třeba velký podíl učitelů, kteří takovouhle možnost nebo podobné možnosti jako hledně zajímavého vzdělávání, řekněme, nevyužívají vůbec nebo téměř vůbec? Je to většina, je to menšina? Já myslím si, že ještě přesto, že tu možnost mají, že to ještě nevyužívají v podstatě většina, ale troufnu si říct, že je to určitá forma návyku, stejně jako návyk setkávání, o co jsem se třeba ve škole snažil, aby se paní vychovatelky pravidelně setkávaly, stejně jako aby se všechny asistentky v pravidelný čas setkávaly, aby si sdíleli svoje úspěchy, neúspěchy a hrozby a strachy. Ale třeba myslím si, že cestou k tomu, jak by se to mohlo stát, je to, že děláme i hromadný stáže, že prostě společně vyjedeme. Konkrétně teďka mám takový svůj jakoby koncepční tým, protože řešíme dlouhodobou koncepci a v podstatě mají jednoduché zadání dívat se na té škole a pokud uvidí něco, co by mohlo pomoci nám v rámci našeho cíle, našeho směru, který máme nějak jako nastavený, tak to implementovat a zároveň se i dívat, že pokud uvidí něco, co by u nás určitě nefungovalo, tak i taková zkušenost je jako výborná. Kolik vás je v tom koncepčním týmu? 10. 10. Znamená, že to je jako menší půlka vlastně učitelů, podle toho jsi říkal, takže to je poměrně silný. A těchto 10 vypadá, že jsou teda aktivní, že když vlastně přijali tu roli,
tak patří k těm aktivním. A ještě k těm podmínkám, tak jsem pochopil, že na rozdíl třeba od jiných ředitelů, kteří to neumožňují, tak vlastně jste schopni něco udělat s rozvrhem, aby ten člověk mohl třeba ten den nebo dokonce i dva dny nebýt. A jak je to s tím platem? Musí si to jakoby ti lidé nějak zaplatit, nebo vlastně peněžně je to stejné, jako kdyby ty dva dny učili? Jsou v práci. Samozřejmě je to stejné, kdyby učili. No vy říkáte samozřejmě, ale já bohužel skoro musím říct, že většina lidí, co jsem potkal třeba na našich seminářích, tak takové dobré podmínky neměly od svých ředitelů. Že často si museli brát třeba neplacené volno a řekněme, některé školy přispívaly na to vzdělávání, některé přispívaly. Bylo to jakoby hodně individuální a hodně lidí vlastně jako říká, no já vlastně jako nemůžu odejít, protože za mě vlastně se nenajde supl. Jo, to je poměrně taková jakoby věc, kterou slyším často, tak jsem rád, že to u vás jakoby funguje. To je jakoby super. V tomhle nám hodně odlehčili asistenti, kteří ve škole jsou. My máme vlastně v tuhle chvíli 13 asistentů a prostě když náhodou se stane, že přijde chřipková epidemie, tak věděl jsem předtím, že když 6 lidí ze školy chybí, tak jsme na hranici toho, že když přijde ještě 7, tak to můžeme zavřít. Teďka čistě teoreticky, když jí bude chybět 15, tak to v podstatě zvládnem, protože tam ty pedagogičtí lidé jsou a my s těmi asistenty hodně pracujeme, že by ta výuka po nějaký krátkodobý úsek byla zvládána tak, aby to bylo v rámci standardu. To znamená, vy jste nějakým způsobem, až mě třeba hned se dostaneme k škole v Litni, dosáhli toho, že ty asistenti, nebo možná ne všichni, a řekněme celá řada z nich, jsou vlastně schopni samostatně vést výuku. No, i když... to by se to nemuselo vystřihnout, jo, oni... oni samozřejmě oficiálně tam mají v té třídě dohled, ale vzhledem k tomu, že já mezi svými asistenty mám lidi, kteří mají vystudovanou vysokou školu, speciální pedagogiku, jsou to v podstatě vysokoškoláci, ode mě mají tu důvěru, aby pracovali s těma dětmi i samostatně, tak oni s tou třídou jsou, ale oficiálně to samozřejmě dohled. Jasně. Takže to je dobrý, to je určitě cesta. Jak je to u vás s tím, jak vaši učitelé se, kde vlastně čerpají? Tak u nás je to taky hodně o tom, že teda my to máme v podstatě půl na půl učitele a asistenti, protože my jsme přece jenom jako docela malá škola, ale přesto se nám podařilo i díky dětem s IVPčkama nějak tam ty asistenty taky na to docela slušně navlíknout. My máme teďka v podstatě takovej volnější režim, připravujeme nějaký pravidla, které by byly jasnější, ale prozatím v těch dvou letech fungování jsme víceméně vždycky po zvážení všech pro a proti učitelům veškerý školení, o který jako zakopli a byly nějakým způsobem pro ně zajímavý a zajímavý pro školu, tak jsme jim je zafinancovali, pokud byly do nějaký rozumný výše v podstatě. Plný výši, v okamžiku, kdy je na nějakém takovém školení nebo výjezdu, to mají placený, protože se to chová jako služební cesta v podstatě. Ne, že bychom jakoby účtovali o služební cestě, ale bereme to tak, jako že je ve škole, že to prostě dělá pro tu školu, protože prostě je to přínos pro nás. S tím, že zároveň teďka nějakým způsobem bychom rádi obnovili nějak, nebo jakoby nastavili nějaký systém jako sdílení těch informací z těch školení. To znamená, že jakmile někomu zaplatíme nějaké školení v nějakém, řekněme, já nevím, matematika a jinýho, tak bychom rádi, aby se prostě o svoji zkušenost podělili s těmi svými kolegy prostě ve škole, aby mohli jakoby si nějakým způsobem konfrontovat s tím, co se dozvěděl ten proškolený učitel. Takže tohle je jedna z věcí, kterou my teďka chystáme. Zároveň, co se týká toho placení, tak teda to máme jakoby nastavený takhle a snažíme se to vždycky taky nějak vykrýt. A nám se teda podařilo, že i čas od času prostě opravdu už vyrazili i na ty dva dny. A u nás ty učitelé jsou v podstatě všichni motivovaní k tomu se nějakým způsobem vzdělávat, výjíždět a už jsme byli na mnoha školách, kde ty učitelé mohli jakoby vidět, jak to vypadá vlastně v té výuce. Paradoxně myslím, že učitelé víc než náš ředitel. takže, ale je to zase o tom, že u nás jakoby ten tým hodně jakoby pracuje společně, tam prostě jsou se ty lidi opravdu rovni a snaží se každý do toho jako soukolí přispět maximem těch jakoby zkušeností, znalostí a toho, co se mu prostě jakoby na tom zdá a líbí.
Takže u nás jakoby je to hodně otevřený a jsme v tomhle tom hodně, hodně jakoby sdílný. Dokonce jsme uvažovali i o situaci, jak jakoby pojmout nebo v uvozovkách si zavázat člověka, když bychom jakoby mu investovali do nějakého rozsáhlejšího, dlouhodobějšího vzdělávání, třeba opravdu nějaký, jako já nevím, roční kurz nebo nějaký prostě měsíční výjezd do zahraničí nebo něco podobného, tak tam už jakoby samozřejmě očekáváme, že ten člověk na tom bude nějakým způsobem finančně participovat, anebo případně na tom bude participovat tím stylem, že se nám zaváže, že prostě třeba dva roky nebo jde jinam. Jo? Protože ono je to samozřejmě dost náročný v okamžiku, kdy vy investujete dost peněz do vzdělání a ten člověk najednou zjistí, aha, ono se to dá někde dělat takhle a teď ještě přijde na to, že třeba jiné školy to mají jakoby líp, tak ono tam tak trošičku je nebezpečí v tom, že vám ten člověk jakoby uteče. Jo? Ale neříkám, že se nám to nestalo, už se nám to stalo v těch dvou letech, ale naštěstí to nebylo tak, že by nám s tím uteklo jakoby tak cenný know-how ve smyslu ne toho člověka, ale toho, co jsme do něj, do toho vzdělání my investovali. Ale je potřeba si to nějakým způsobem taky jako ošetřit a na tom třeba teďka zrovna aktuálně pracujeme, aby jsme nastavili nějaké interní jakoby pravidlo, který bude pomáhat nám i těm učitelům se orientovat v tom, kam až jakoby došahne, kde má počítat s tím, že už se to bude muset nějak částečně hradit sám. A co se týká toho výjezdu, tam bereme, že prostě jakoby se vzdělává, jak kdyby jsme pozvali my nějakého školitele k nám do školy a byl prostě v práci. Jo? Takže to bereme jako přípravu a prostě dostává to normálně zaplaceno. Ještě, no, já, já jsem si vzpomněl na jeden příklad, asi 3-4 roky starý, kdy jsme byli v situaci, kdy jsme měli zájem o to, aby několik lidí šlo na 10-denní školení, ale zároveň tím, že těch lidí bylo 6, tak to bylo finančně dost náročné. A zvolili jsme tenkrát takovou jako netradiční formu, ale vlastně jsme s ním měli výbornou zkušenost, tak proto to jako sdílím. My jsme vlastně hledali, kdo by se toho chtěl zúčastnit, ale nabídli jsme, že zaplatíme teda jenom polovinu toho školení. A ta dobrá zkušenost je s tím, že šlo nám totiž o to, aby ten člověk to nedělal, protože to chce my, nebo protože to škola třeba i potřebuje, ale protože sám vidí smysl v tom to dělat. A v podstatě to bylo jako perfektní záruka určité té jeho dobrovolnosti v tom, že do toho šel s tím, že to chce dělat a ještě si jako na to přidal ty peníze. Jo, opravdu to bylo jako super prevence, možná i vyhoření nebo zlepšení motivace. Já mám vlastně úplně stejný názor a mám třeba i zkušenost mírně negativní, jsem měl vlastně školení, kde část lidí vlastně měla třeba plně zaplacený ze školy všechno. A někteří naopak se třeba zaplatili jakoby celý sami. A já jsem vnímal, jakoby, že už z tohohle důvodu ta skupina jakoby nesourodá. Že to vlastně nedělá dobrotu. Že jakoby byly na jiném semináři ty dvě skupiny lidí. No jinak si to uváží každopádně. Přesně tak, protože jedni pro to udělali hodně ty peníze, že pro učitele. Učitelé nemají vysoké platy, takže jakékoliv tyhle ty věci, které musí zaplatit, tak to je pro ně podstatné peníze. Musí udělat nějakou oběť, musí něčeho vzdát. A ti, kteří to měli jako automatismus vlastně ze své školy, tak tam jsem vnímal takový jako laxní, trošku možná konzumní přístup. Ale zase na druhou stranu chápu, že třeba když člověk začínal, nevím, když jste třeba začínal nějakou tu školu posouvat, jestli třeba na tom začátku ta varianta, že vlastně maximálně člověk vychází vstříc a všechno jim vlastně jako zaplatí, jestli to aspoň toho zpočátku třeba není de facto nutné, aby ty lidi vůbec si zkusili, co to je. Nebo jak to vidíte jakoby v tom časovém horizontu, jestli to, co jste zrovna řekl, platí obecně, nebo začít trošku mírněji? Kdyby jsem měl sledovat trend zrovna u nás ve škole, tak já jsem jako šel od toho jako nejvíc spořivého varianty. Po teďka variantu jako dokaž mi, že to má smysl a pojedeš tam. Má to smysl jenom pro tebe? Dobře, pojďme najít jako variantu, jak si to jako zaplatí, když to jako není pro školu, jenom pro tvůj rozvoj, anebo nějaký kompromis, ale když člověk jako začíná a neví přesně, kolik těch peněz je a ví, že tam vlastně většinou není, tak já jsem jako asi první dva roky rozhodně byl jako velmi spořivý v tomhle.
Jasně. A jak je to u vás? Je to stejný směrem nebo třeba opačným směrem? Když jste začali tu školu, tak řekněme první rok, jak to vlastně bylo s podporou těchto aktivit? Já se přiznám, že jakoby nemůžu mluvit úplně super konkrétně, protože to ví samozřejmě ředitel a ředitelka ústavu. Ale co tak nějakým způsobem jsme jakoby zvládli mezi sebou konzultovat, tak my jsme se snažili to kočírovat tím stylem, že do určitý výše jsme to víceméně neřešili a prostě to jakoby jsme uhradili celý od určitý výše, pak už jsme nějakým způsobem s těmi lidmi jakoby na tom jako řešili, hledali cestu, jak jakoby na tom participovali, protože nám šlo teda primárně o to, že jsme v začátcích těch peněz neměli moc. Ne, že bychom jich teď nějak ví kolik měli, ale jako prostě bylo to horší. Ta situace, říkám, my teprve teďka nějaký ten systém jakoby hledáme, ale záleží to jako na tom, jak moc to jako potřebujeme pro tu školu a jak moc to potřebuje ten člověk sám pro sebe, že tam prostě záleželo na mnoha vstupních faktorech a my jsme prostě otevřený tomu, aby se ty lidé vzdělávali a vždycky nějakým způsobem se snažíme hledat ty cesty, aby to samozřejmě nebylo moc drahý, aby to bylo úsporný, porovnávat ty vstupy, na kolik je to pro tu školu, kolik je to pro toho učitele samotného. A pak tam prostě většinou je to na individuální dohodě. Zatím proto nemáme žádný jako jasně daný pravidla. Ale myslím si, že jsme jakoby od začátku až po teď to v podstatě stále řešili stejným stylem. Že to jakoby nemá tendenci se zvyšovat, snižovat nebo nějakým způsobem otáčet. Já jsem si uvědomil jednu věc, ten systém toho veřejného školství je nějak nastaven, který a možná z nás nutí k nějakému spoření nebo nějakému vytváření nepřirozených hranic, ale třeba my poslední 3 roky jsme zapojeni v několika projektech, které nám v podstatě nás dokonce nutí jako se vzdělávat a vlastně ten objem těch peněz je za poslední 3 roky hrozně jako ve 100 000, které byly vydány na tady tohleto vzdělávání. To znamená, že proto už já vlastně teďka možná neřeším, kolik mě tam zbývá na vzdělávání, protože spousta toho vzdělávání přichází od různých projektů, ve kterých se účastníme. To znamená, že jestli jsem to dobře pochopil, tak ty 100 000, o kterých mluvíte, tak to jsou třeba nějaké neziskové organizace, které to podporují, nebo to jsou z vašeho rozpočtu? Ne, ani jedno. Z jednoho projektu inkluze v Pardubickém kraji jsme vlastně měli x metodických setkání celozborovnových, x školení a x kurzů 60-hodinových, kterých se muselo x lidí zúčastnit a v podstatě já jsem vytipovával a motivoval lidi, aby se toho účastnili, protože to byla vlastně povinnost a shodou okolností nám se do toho projektu podařilo dostat jakoby do stejného projektu dvakrát a přestože původně říkali, že to nebudem, jako nesmí dublovat, tak pak nám řekli, že to potřebuji vykázat jako údaj, tudíž my jsme vlastně ten objem těch školení měli dvakrát, tudíž kdybych to měl odhadnout, tak jenom z těchto dvou projektů to bylo školení tak za 160-180 000 a plus ještě samozřejmě všechny možné šablony a tyhle ty věci jsou prostory pro různá další školení, pokud je ta škola chce. To znamená, že větší část těch prostředků není, že byste získali peníze na školení těch pedagogů, ale získali jste bezplatné školení pedagogů, jestli jsem to pochopil. Ty šablony to je asi jiná kategorie, ale to jsem pochopil, že je menší ten rozsah. No, je takový přesně, jaký budeme chtít. Já jsem viděl, že toho máme dost, takže jsem o tom měl tolik zájem. To je vlastně jako z mého pohledu hrozně jako důležité, že něco úplně jiného, kdyby člověk mohl, řekněme, dát do rukou těch učitelů peníze, s tím, že můžou si vybrat naprosto jakékoliv vzdělávání, které potřebují. Ať už to pořádá jakoby, řekni, de facto Evropská unie financuje, nebo ministerstvo školství, nebo společnost Montessori, nebo něco jiného. A nebo, jestli tady jsou neziskovky, které vytvářejí za nějaké třeba evropské peníze školení, které mohou zadarmo nabídnout školám. Jo. Můj pocit je, že v tom je jiná energie. Je to váš pocit. Já třeba jsem do toho jednoho projektu šel cíleně s tím, že jestli do toho půjdeme, že chci, ať nám zaplatí pro 15 lidí kritický myšlení. Mm-hmm. Je už se tady prostě
nevím, jestli se to je veřejná informace nebo ne. X. Takže poměrně drahé. Ta cena je taková, že si normální škola nedovolí dovolit. Mm-hmm. Což ale je samozřejmě špatná investice, to výborně. Abych jim nedělal špatnou reklamu. Takže tam jsem si já jako ředitel jako řekl, ano, tohle to chci, tohle to je moje podmínka, když do toho půjdeme. A k tomu jsme dostali nějaký balík třeba metodických setkání nebo něčeho takového, kde já jsem měl určité mantinely, že si můžem pozvat člověka, jestli má mít akreditaci nebo nemá mít a že to má mít na rozvoj těch lidí a jejich jako potenciálu. Ne tedy matematiky, ale těch lidí třeba. A už bylo na mě, jestli já se kouknu do diáře a řeknu pozvu tohodle, protože jsem ho tam slyšel povídat a byl skvělej, anebo jestli si udělám se svými lidmi učitelský klub, což je taková forma neformální porady, a zeptám se jich, hele, máme tuhletu možnost, je nás tady tak 23, na co to využijem? Nemáte tip, v čem by se chtěli vzdělávat. A komunikuji s nimi v tom, že není to tak, že by každý z nich si jako něco vybral a někam odjel, ale je to tak, že si vybereme tři lidi, kteří v těch dvou letech k nám přijedou a k těm nějakým 8 až 15, kteří se toho budou chtít účastnit, protože já jsem hodně jako zastáncem toho, že to jako nechce se posunovat, tak se nikam neposune, i když jako někde na nějakém školení sedí. Takže proto jako ten princip dobrovolnosti hodně zakořeněný. Tudíž si myslím, že je to určitý jako kompromis mezi tím příkladem těch neziskovek, protože my si klidně můžeme pozvat tu neziskovku, nebo jsme v rámci parametru těchto projektů měli to, že jsme si mohli pozvat, koho chtěli úplně. To znamená, že vy vlastně se vám relativně daří, řekněme to jakoby ovlivňovat. To znamená ne, že prostě přijde nějaká neziskovka, nabídne něco, co oni dělají z nějakých svých pohnutek, ale vy máte vlastně svoje vlastní cíle, víte, co potřebují vaši učitelé. A teďka buď si najdete přímo neziskovku, která to dělá, anebo když to přímo nedělá, tak se dokážete s nima domluvit tak, aby to, co oni dělají, nějakým způsobem napasovali na to vaši potřebu. Ano. V podstatě jdeme za určitým světlem na konci tunelu, který je ten smysl. Proč my to školení chceme a jestli vy jste schopní, a jestli je to neziskovka, nebo jestli to jsou lidi z univerzity, nebo jestli to jsou lidi prostě z nějaké pokrokové školy třeba zrovna v tom projektu není potřeba, aby měli ten obor akreditovaný, tak to už je úplně jedno. V podstatě já vůbec neřeším, jestli jsou ziskovka nebo neziskovka. Pro mě já řeším, co to dělají a kdo to dělá. Takže reference na ty lidi je pro mě jako důležitá věc. Myslím, že jsou někteří ředitelé, já tomu právě úplně nerozumím, proto se na to ptám, kteří posílají třeba učitele jen na další vzdělávání pedagogických pracovníků, což jsou školy, které jsou akreditované ministerstvem. Mají k tomu nějaký důvod, ale vidím, že vy to takhle vůbec neděláte, vy prostě vycházíte skutečně z toho smyslu a hledáte nejvhodnějšího člověka, který by mohl proškolit vaše učitele a buď třeba je to další zájem pedagogických pracovníků, nebo to není, ale není to vlastně pro vás asi prioritní a asi nejste ani nuceni to dělat tak, že byste měli pouze takto akreditované školení. No, nucení k tomu. Já si myslím, že nejsme. Vím, že ten umělý tlak v době, kdy měli přijít portfolia učitelů, takže v některých lidech zanechal to, že každý papír si nebude hodit, což strašně moc pokřivilo to, jestli chce ten člověk na to jít nebo nechce, ale myslím si, že to tak jako v podstatě s dobou automaticky jako odchází a vlastně zlepšuje se to, že ten člověk na to školení jde proto, že mu to k něčemu bude. Na mě, když přijde kontrola, jako z nějaké inspekce, tak oni řeší, jestli dělám plán, který já samozřejmě dělám, a do toho plánu já napíšu jakýkoliv školní samozřejmě, a pak kontrolují to, jestli ty lidi na něco chodí a jsou spokojení. Takže já si myslím, že to že není jako potřeba jenom akreditovaných programů. Děkuji. Do vás. No, já jsem chtěla ještě říct, že mám, co se týká financování jakoby těchto různých vzdělávacích programů, zkušenost z toho, že jsem členkou výboru MAP v tom našem regionu, což je vlastně taková jakoby uskupení, který dává dohromady jakýsi nějaký plán vzdělávání a jakoby priorit, který má
mají nakonec jakoby za cíl říct, co ty školy vesměs, a je teď jedno v tuhle chvíli, jestli jako státní nebo soukromí, co prostě v tom daném regionu potřebujou, a v okamžiku, kdy ten plán je nějakým způsobem zpracovaný, tak přes tenhle plán, přes kraj zpravidla, tečou peníze právě na takovýhle podobné projekty. A je hodně na těch jako zřizovatelích, na těch učitelích a respektive ředitelích škol a potažmo v podstatě vůbec těch školách jako takových, jak moc budou aktivní v tom, že si řeknou, jo, my bychom chtěli do tohohle z toho plánu, milý výbore, prostě dát matematiku. Máme pocit, že ty děti by potřebovaly toho víc, co se týká té matematiky, takže tam dáme matematiku, nebo tam dáme čtenářský kluby, čtenářské kompetence a tak dál. A na základě vlastně takovéhohle nějakého hrubého náčrtu, potom když ty školy si vymyslí nějakou takovouhle jako představu, nějaký takovýhle projekt, že by chtěli prostě proškolit učitele například na kritické myšlení, nebo na matematiku Hejného, nebo na prostě jazyky, tak v okamžiku, kdy vy to tam do toho jakoby našupete, tak můžete vlastně tyhle ty projekty si i sami vymýšlet a oni jsou schopni vám to z toho jakoby profinancovat. Jo. Takže já si myslím, že ty školy mají tu možnost, nejsem si zase jistá, nakolik jakoby existuje ta informovanost. Ale třeba ta moje zkušenost z té pozice vlastně toho člena tohohle, z toho odboru, je ta, že já jsem tam z pozice zřizovatele naší školy teda. My jsme tam dávali jednak nějaké jakoby představy na nějaký věci, co se týká budovy, prostor, tříd a tak dál. A zároveň teďka vlastně druhý kolo, co běží, tak už to není úplně tak na ty tvrdý jakoby investice, ale je to právě spíš na to vzdělávání a na tyhle ty jakoby věci. A tam je to o tom, že fakt jakoby ten učitel, ten ředitel, všichni v podstatě, oni mají takovýhle obrovský seznam, asi 170 prostě men, na který vždycky na ty ředitele posílají informaci, co ty ředitelé můžou. Ale co si myslím já osobně a co vidím jako z reality, že jich to potom sáhne po té možnosti tak 30%. Jo. Že vlastně většina z nich jakoby úplně se v tom neumí jako zorientovat nebo neví, co si z toho vlastně může vzít. A myslím si, že je tam pořád takový nějaký ostych, jakože no tak já na nic nemám skoro nárok, že jo, pokud někdo nepřijde a neřekne mi, vy máte nárok na tohle, víte to třeba, jo, takže mám pocit, že to jakoby ne, jako dostatečně nevyužívají. Ještě jak velkou roli hraje to, že konkrétně vy jste i v tom výboru tom místního akčního plánu, to někdy byste tam nebyla. A chtěla byste ale ty stejné věci realizovat přes to map, tak byste se těch lidí, kteří dejme tomu nejsou přímo ve vzdělávání, nebo jsou nějak daleko od vás, tak byste jim jakoby nějak prosili. Taky by to tak hladce šlo, nebo je hodně klíčové, že tam jste osobně? Já mám pocit, že zrovna v tom našem případě by to šlo takhle hladce, i kdybych tam nebyla. Že to komunikuju jako opravdu dobře. Tím, že to skutečně jakoby komunikuju na všechny ty ředitele, že všichni mají jakoby stejný přístup k těm informacím, opravdu vytvářejí právě i různý jakoby školení, jak už třeba na ty masky, protože v podstatě teďka se pojede druhý kolo masky 2, že jo? Na který může vlastně se přihlásit kdokoliv, dělají i hodně školení sami na té vlastní bázi, ale vlastně jakoby jsou hodně proaktivní, co se týká komunikace s těmi školami jako napřímo. Takže já si myslím, že to až tak obrovský vliv nemá. Možná jakoby jenom na tu informovanost. Nikoli na to, že by, když tam jsem já, prostě nějak tu školu pro, jakoby prosazovali. To ne. Jo, to si myslím, že určitě ne. A asi by to samozřejmě asi nebylo ani správný. Tak chápu, že ta informovanost u těch jiných škol je často jako na bodu mrazu, takže říkat jenom informovanost, že možná ta informovanost je ten základ. No, je to rozhodně základ, ale myslím si, že je to taky hodně o tom, že jakoby ty školy si úplně neuvědomují, co to jakoby může všechno obnášet. A je to prostě o té komunikaci a o tom říct, jo, pod tímhle si můžete představit tohle a tohle. Vás to hraje nějakou roli, ty místní akční plány, nebo? Jo. Před 14 dní jsme se viděli, jak to vezme, jsme mám dvojku. Vyloženě z toho vyšlo i jako poptávka. Napište nám, na co byste chtěli školení. Přesně tak. No, tak takže když ta škola jako chce, jako přesto... A my jsme se jako sešli ve velké zasadečce, že jako ORP Svitavy, pro který ta místní akční skupina je, tak já si nemyslím, že to je 170 lidí, já si myslím, že to třeba 50 lidí. Jako, myslím, když vezmu představitele základek ve Svitavách, jako v okolí mezi nějakých jakoby těch, kteří jakoby k té pedagogice patří, tak si myslím, že je to takovýhle jako okruh lidí. Takže oni vlastně pozvou vás všechny za jeden stůl a ty z vás, kteří jsou aktivní nebo kteří víte třeba, co chcete, tak máte prostor to říct a oni to nějakým způsobem můžou už jako na to... Jo, jasně, ten výbor má možnost, aspoň u nás,
to směřovat nějakým směrem. Vytipovali si priority, jo, nějaká podpora nadání a takovýchhle věcí. Jo, tam šly asi ty tvrdé peníze, protože to bylo na rozvoj konkrétních míst ve městě. A k tomu ještě tady tyhle ty další aktivity jdou vlastně opravdu ke všem. Každý měl možnost ovlivnit to, jestli to školení bude na metodiku nebo na něco dalšího. Možná jestli to napíšou i potom o té aktivitě. Možná skočil už jako do dalšího tématu, se bavíme o tom rozvoji, tak se to dovedu nějak představit, ale ještě se vám dějou i věci, které nejsou příjemné, že třeba se musíte bránit, řekněme, útokům rodičů velmi nespokojených, možná můžeme říct u těch rodičů, nebo po případě, že prostě nějakým dětem se jakoby hodně nedaří ve škole, ať už to je, že se jim děje šikana, nebo že nějakým způsobem se ztrácí třeba hodně se ztrácí třeba v tom učivu, tak co vlastně vyděláte jakoby vedení školy, když ten učitel v té dané třídě, který třeba za to zodpovídá, tak sám od sebe není třeba schopný vyřešit problém, nebo ta komunikace s těmi rodiči, on třeba není schopný uklidnit, řekněme, že to jako graduje. Tak jak často se tam takovéhle věci dějí a jak to vlastně jako řešíte, pokud to nevyřeší přímo jako třeba ten konkrétní učitel té třídy? Já možná začnu, protože tím, že je největší organismus, tak v podstatě super věc, ke které v rámci vedení té školy docházíme, delegování. Jo, není to tak, že učitel něco nezvládá a já jdu za ním s většíma ramenama bouchnout do stolu a říct, takhle to bude a je to vyřešený. Je to tak, že máme určitý systém, ke kterému jsme sami došli, možná jsme se s ním někde inspirovali, kde máme ve škole speciálního pedagoga, člověka s takovým velkým lidským citem, který automaticky servisně pomáhá všem, kdo je potřeba. Zároveň ten třídní učitel má svého pomocného třídního, takže už v tu chvíli jsou na to dva. A zároveň tam máme výchovného poradce, metodika prevence, tedy dva lidi, kteří oba dva jsou schopní tomu člověku poradit. Ten výchovný poradce je víc člověk zkušený v komunikaci s rodičem, zvláště s tím rodičem, který není třeba spokojený, ale i ten metodik prevence tam může být jakoby další jiná autorita nebo jiná jakoby jiný člověk, který v tom pomůže. Plus teda, co já musím říct, na co jsem v podstatě hrdý v rámci naší školy, já jakoby těm učitelům říkám, že oni jsou jako ti pedagogičtí experti a experti na tu svoji práci, tudíž to, že si navzájem sdílí tu svoji zkušenost, to, že si mají pocit, že v té třídě to nefunguje tak, jak by třeba chtěli, a máme udělaný systém vzájemných hospitací, pozvou si jiného učitele a ten mu dá tu zpětnou vazbu, jo, máš pravdu, ten kluk tam prostě celou dobu nedává pozor, bude tam někde nějaký problém nebo něco jiného. Takže jakoby i ti učitelé v tomhle tom si pomáhají a až když jakoby přejdou ty kroky, ta pomoc od toho nejbližšího, tedy toho pomocníka, toho třídního a pomoc toho dalšího externisty, tedy speciální pedagog, výchovný poradce, tak potom jsem vlastně já na řadě, kdy můžeme teda konzultovat to, jako kde je tam problém, jak by se dal řešit, jaký kroky uděláme dále. Tím, že vlastně má ten systém, že ty učitelé jsou zvyklí, že k ním někdo chodí, třeba ti kolegové, tak asi nemají takovou velké množství strachu, jako má ten typický český učitel. A vlastně i možná, když ten rodič přijde s nějakou kritikou, která je oprávněná, tak asi u vás to možná už ten učitel trošku ví třeba od toho svého kolegy, který tam hospitoval, že ví, že tam něco je, nějaký deficit a vlastně není překvapen a může třeba i těm rodičům dát zapravdu, ano, to není ideální, nějak na tom pracuji. A nestavit se do takové té typické defenzívy, kterou jakoby já znám, nebo třeba někdy do protiútoku. Já bych teďka nechtěl, aby to vyznělo, že ten rodič chodí jako jenom ve chvíli, kdy je s něčím nespokojený a ten učitel to jako ví. A může se to stát samozřejmě takhle, ale my se snažíme, a máme to někde jako ve škole, jako určitý tu formu kréda, že jsme školou otevřenou. Jo, ať prostě pokud žák nebo rodič má s něčím problém, nebo já jim rád říkám, a pokud nás budete chtít pochválit, tak přijďte samozřejmě taky, tak nám to povězte a my to budeme řešit a hledat na tu nějaký směr, jestli to jako je řešitelný, nebo jestli to není jenom nějaká forma reality, kterou vy vidíte ze svého domovu, ale prostě tak to není, anebo to rozhodně není tak, že bychom to chtěli jinak, protože je spousta věcí, u kterých my si jako, jsme hodně jako otevřená demokratická škola, ale jsou věci, kde si striktně trváme na některých věcech, protože jsme si došli k tomu, že to prostě takhle chceme dělat. A
To by mě právě zajímalo, třeba to, co jste zrovna řekl, jestli byste mohli říct nějaký příklady. Něco, na čem si striktně trváte, i když třeba občas nějakým rodičům se to nelíbí. Jo, dobře. Před několika ti lety jsme společně s ostatními učiteli řešili téma zapomínání. Jo? Jak jsem tady zmínil, učitelský klub, což je forma neformální porady, která má jednoduchá pravidla, té porady se účastní pouze ten, kdo chce. A na druhou stranu to, co se na té poradě na tom učitelském klubu odsouhlasí, tak je pak platné pro všechny. Tudíž pokud já se toho nechci účastnit a deleguju na ty ostatní to, že to jako za mě vyřeší, tak klidně. V praxi se toho účastní zhruba 2/3 školy a záleží hodně na tom tématu. Zrovna to zapomínání bylo jedním z témat, a my jsme řešili, většinou učitelský klub má i to, že se to na tom nemusí vyřešit. Že nemusíme jako odcházet z té porady s tím, že je to vyřešený. A zároveň všichni přichází na to připravení. Ale k zapomínání. Mimochodem, já jsem možná nedal pozor, v tom učitelském klubu se setkává většina učitelů, část... Teď to chce. Takže když byl učitelský klub na téma zapomínání konkrétně, kdybyste byli moji učitele, a tak já třeba za 14 dní budu chtít mít učitelský klub na téma nadaní žáci a co pro ně ještě více můžeme udělat. A zároveň vám pošlu do mailu co články, které jsem četl a chtěl bych vědět, co si o nich tak zhruba myslíte. A požádal bych vás, abyste se jako zjistili, jestli jako o tom třeba nevíte něco jako ještě lepšího než já. A pokud vás to téma zajímá, tak bych chtěl, abyste na to učitelský klub přišli. Aby jsme se na tom pobavili. My jsme takhle měli téma zapomínání a z něho vyšlo to, že bychom chtěli proti tomu zapomínání bojovat pomocí školních diářů. Vybrali jsme variantu školních diářů, který vymyslel mimochodem Vítek Beran z Kunratic. Super věc. Věděl jsem od něj to, že první dva měsíce bude x lidí, kteří se v tom budou plácat a že v podstatě ten návyk toho, že si zaznamenávám do toho diáře, může u některých trvat 2 roky. Ohromně super věc, že prostě nepřináší něco, co nás spasí prostě do konce týdne. A proto, když za mnou přišel rodič, který sám si samozřejmě diář nikdy nevedl, a prostě řešil, proč, když je v pátek, když v pátek dítě má něco zapsat na to, že ve středu má mít úkol, proč to nezapisuje v pátek a ve středu a proč vůbec má tohleto, když chodil do školy, tak měl prostě deníček a přeci to fungovalo. A odmítá si to zaplatit, protože já jsem ještě jako chtěl, aby se na to přispěli, tak jsem řekl, dobře, neplaťte to, ale já to zaplatím ze školního fondu a je to školní pomůcka, kterou musí mít všichni a já trvám na tom, že ji budeme používat, protože mě záleží na tom, aby ten systém, je to něco, co si to dítě odnáší z té školy a aby i to vaše dítě ten systém prostě načerpalo. A jestli mu to bude dát 3 měsíce, já jsem ochotný počkat. Jestli mu to bude trvat 1,5 roku, mě to nevadí. Vím, že ale do 2 let se to naučí prostě úplně všichni a vím, že je to věc, která nikde v nějakých kompetencích vlastně není. Ale je to super věc v tom a mě to přinese i to, že budeme mít zapomínat. Aha, to je zajímavý příklad. No. Možná předpokládám, že to je u vás hodně jinak s těmi rodiči, s těmi jejich nespokojeností, že to řešíte jiným způsobem? No, nebudu zastírat, že už jsme nějaký problémy samozřejmě také řešili. Konkrétní věci tady úplně jakoby nebudu nějakým způsobem zmiňovat, ale my v podstatě zatím jako systém v tom nemáme. Ten kluby, to se mi líbí, to je docela zajímavý nápad. A u nás to zatím vypadalo vždycky tak, že tím, jak jsme docela malí, tak se samozřejmě nad tím sešli učitelé jakoby toho dotčeného žáka, pokud teda budu řešit otázku, jakoby nějaký problém jakoby s dítětem, s rodičema. Dost často to teda jakoby vygradovalo nějakou chybou, o který ten učitel jako třeba často byl přesvědčen, že to chyba není a ono se nakonec ukázalo, že to přece jenom chyba je. Ale snažíme se to řešit jakoby nějakým setkáním rodiče, škola, žák a jakoby konzultovat to, jaký je pohled toho dítěte, jaký je pohled toho rodiče, jaký je pohled toho kantora, nad nima vlastně stojí ten učitel, teda ředitel a ještě nad ředitelem stojíme my jako zakladatelé, kteří se snažíme tam nějakým způsobem držet nějakou jakoby linii. No. My jsme došli vlastně až tak daleko, že jsme řekli, že prostě nebudeme chtít ukládat nějaký třídní dutky a podobný prostě nástroje používat, ale nepoužíváme třeba ani jako prospěl z vyznamenání. Prostě jsme se rozhodli, že nebudeme jako nálepkovat, známkovat vůbec. A to ani ty špatné věci a že vždycky, když prostě dojde k tomu, že teda dojde k nějaký chybě, ať už teda dítě udělá chybu nebo učitel udělá chybu, tak prostě se sejde skupina
zakladatele, zřizovatele školy a vlastně vybrané nebo ředitel a zástupci ředitele a najdeme nějakým způsobem společný alternativní, řekněme, trest k tomu, aby to dítě prostě bylo jakoby poučeno z té chyby, anebo prostě, aby ta situace už se neopakovala. Tak jeden příklad asi, který bych si mohla dovolit dát, je, že prostě, když dítě něco ve škole zničí, tak prostě rodiče spolu s dítětem jdou a do té školy to jdou osobně opravit. Ne, že někoho zaplatí nebo že pošlou peníze, ale jdou to osobně opravit. Takže třeba takovýhle příklad, namísto toho, aby jsme mu dávali poznámku nebo říkali, tady máš střední hudku a teď se s tím doma nějak popasujte, tak prostě do toho zatáhneme tu rodinu a zatáhneme do toho to dítě a říkáme, způsobilo to tohle a tohle, proto to bylo špatně, pojďme to společně vyřešit. Ale jako samozřejmě to nejde aplikovat úplně vždycky všude na všechno. A zatím říkám, zatím jakoby tu cestu, ten systém v tom úplně jakoby takhle nalinkovaný nemáme, zatím to hledáme, tu cestu. Můžu se jen zeptat, říkáte, že když že nedáváte vlastně výchovná opatření a hledáte alternativní trest, když jsou ty výchovní opatření pozitivní, děláte alternativní odměny? Já třeba velmi rád dávám ředitelské pochvaly a vložně mám jako stimulační program pro třídní učitele. Mě vyhledávali, komu bych tu pochvalu mohl dát. Já se přiznám, že tím, jak se u nás jakoby nespecifikuje v tom smyslu jakoby známkování, tak my se snažíme jakoby zdržet i nějakého jakoby chválení v tom smyslu, jakože ty jsi ten šikovnej, to bylo jakoby dobrý. Spíš se snažíme jakoby pracovat na každodenní bázi s tou motivací dětí tak, aby oni dostali konkrétní jakoby pochvalu za konkrétní věc v okamžiku, kdy teda jako něco zvládnou. Jakože ne, ty jsi byl tenhle rok dobrý, ale tuhle tu věc v tomhle předmětu si zvládl výborně, protože jo, aby ty děti věděly, za co jakoby přichází ta uvozovka pochvala. Takže ne, že bychom nechválili vůbec, ale snažíme se vyhnout takovému tomu šikulkování. Jo. A je to v podstatě jako ideologie té školy. Ale je pravda, že je tam pořád dost učitelů, kteří s tím jakoby neumějí pracovat a trošičku tam to proti sobě teďka jakoby naráží, že vlastně se snažíme tam jakoby vést nějakou diskuzi o tom, kde je ta zdravá míra toho jakoby nešikulkování, když to řeknu takhle. Já jsem úplně nepochopil, jestli narážíte na to, že někteří vaši učitelé přece jen sklouzávají k tomu chválení. Přesně na to narážíte. A že v tom ještě nejste úplně vyladěný. Ještě nejsme, přesně. Jak je to u vás vůbec s hodnocením? Jak to máte? My v tomhle tom jsme asi jako hodně výrazně konzervativnější než v jiných věcech. My hodnotíme, ale na druhou stranu jako škola směřujeme k tomu být svým způsobem nevýkonový. Já jsem velký odpůrce testů a testování, takže třeba jako na rovinu říkám, že ty lidi jako nevychovávám k tomu, aby jako dobře zvládli ty testy na přijímací školy, ale že mám mnohem jako zajímavější ambici, že snažím se vést tomu, aby byli třeba dobří lidé. Ale hodnocení jak známkami, tak hodnocení jako dostávání zpětné vazby, to součástí té školy je a to si myslím, že bude ještě jako dlouhý proces, než se nám to podaří. Jo, třeba tak 2 roky teďka pracuju na tom, aby výchovy obecně nemusely být hodnocený, ale ještě prostě nenazrál ten čas a nenašel jsem ten systém tak, abych ten tým s tím vlakem vyjel do tohohle tunelu, kde ty výchovy třeba nebyly hodnocený a vy v tomhle tom jste jako o jedny hory dál, protože nehodnotíte vůbec, rozumím tomu, ale tam, jak já jsem narážel na tu jako alternativní odměnu, já jsem nemyslel třeba na úrovni, jako, jestli ředitelská dudka je to špatný a ředitelská odměna je to dobrý, jestli jako... Ani jedno nepoužíváme. Prostě jsme se rozhodli, že když nebudeme používat ty negativní, tak vlastně nebudeme používat ani jako Mě by zajímalo to, že to máte výrazně jinak. Jestli to plyne spíš z toho, že vaše vlastní přesvědčení je prostě jiné, anebo že vlastně ty známky
kdyby vám to třeba okolnosti dovolovaly, tak byste taky třeba už zrušili přestávkové hodnocení a nějakým způsobem musíte přizpůsobit tomu, co třeba ty lidé v tom regionu chápou a nemůžete jim někam utéct moc daleko. Mm-hmm. A nebo je to tak, že si třeba sám myslíte, že ty známky, pokud jsou dávaný dobře nebo nějak zodpovědně, takže že mají své místo v škole. Mm-hmm. A rozhodně si myslím, že to je regionem, protože by se to fungovala jako alternativní škola, která byla ve spoustě věcech jako hodně napřed a v podstatě ta skupina těch lidí, kteří o to měli zájem, tak vlastně nebyla ani u nás na škole, byli prostě automaticky stahováni touhletou školou a teďka teda funguje pod stejným vedením jinde, ale vlastně jakoby ta poptávka lidí, kteří hledají alternativu, hledají jiné přístupy, je upojena vlastně touhletou školou. Jo? Yes. Tudíž my nejsme v nějakém tlaku, ale myslím si, že ten argument, proč to máme nebo nemáme, je možná v tom prvním povídání o tom, že já jsem nastoupil jako strojvedoucí do toho vlaku, kde já ty lidi mám a v některých věcech se ty lidi změnili a v některých věcech to je na delší běh nebo delší běh. Já jsem byl třeba ještě překvapený, jsem se bavil s panem Karlem Derflem, který je jeden z těch zakládajících členů té tošky, tak on říkal, že no on vlastně už před 15 lety chtěl jakoby zavést, nebo jako řekl si, že zavede slovní hodnocení, ale prostě vlastně čekal těch 15 let, a než se to vlastně posune, než ty lidi trošku změní způsob přemýšlení a tak, ať už se to týká těch rodičů té školy, anebo těch samotných učitelů, a hrozně překvapil, že vlastně až po 15 let řekl, teďka mám pocit, teďka už to půjde, já teďka příští rok začnu se slovní hodnocení, což je vlastně pro mě, který jsem tak jako spíš z prostředí těchto rychle zakládaných rodičovských alternativních škol, tak je to pro mě jakoby hodně dlouhé. Já bych třeba možná neměl trpělivost. Jako ještě než tam sledujeme, jak to jakoby vnímáte třeba osobně. Přál by se stojit rychlejší, nebo je to pro vás v pohodě, nebo jak to vlastně máte? Jo, přijde mě, že ty klasické školy jsou vinice, které jsou zakládané na dlouhé roky, kdežto ty školy, které vznikají nově, jsou zahrádky, kde může spoustu věcí vyrůst rychle. A otázkou bude, jak dlouho ty zahrádky vydrží, protože těch škol nějaké procento je. A troufnu si říct, že za 20 let jich bude polovina. Ale bude tady zase jako x jiných dalších a ty, které vydrží, tak budou takové, kterým budou ty lidi chodit a přes potom koukat a možná i závidět některé věci. To jako souhlasím. Mám strach, že jestli až 15 let není v některých případech třeba už za 15 let, že se podařilo tohoto. Čím větší ta škola je, tím víc je to lidí a ty lidi, jsou určité systémové změny a tohle to je druh systémové změny, kterou si troufnu říct, nedokážete prosadit, pokud nemáte na své straně 75% lidí. 75% učitelů? A nebo rodičů? Budu asi drzej. Myslím si, že sorry rodičové, ale těch učitelů. Jasně, tak to je... Právě, že shodou okolností jako směřoval zrovna můj dotaz, protože já třeba mám jakoby zkušenost s tím, že tam máme vlastně v našem regionu školu, která se snažila pro první stupeň zavést jenom slovní hodnocení. Zavedli ho, dokonce byli tak jakoby proaktivní a zkusili to, ty učitelé měli na tu odvahu, ale nakonec to ztroskotala na tom, že začali chodit ty rodiče, kteří se prostě přestali v tom orientovat. Oni jsou natolik jakoby nastavení, takže tam to bylo jako, tam to byl problém těch rodičů a moje otázka byla právě, nakolik jakoby to vnímáte, jestli, když byste věděl, že máte na své straně 75% učitelů, jestli jste schopný ustát tlak těch rodičů, protože já si myslím, že ta konzervativnost v té mase těch rodičů na těch velkých školách, kde jsou stovky žáků, tak je větší problém, nežli učitelé sami teda. Já to odpovím šalamoucky. My jsme schopni ustát to, že to jako zkusíme. Jo, protože my jsme si vyzkoušeli nějakou takovouhle změnu v minulosti, když jsme zaváděli vlastní předmět a takovéhle věci a pomocí určitého vedení, které jsme tam měli a pomocí výborné komunikace právě s tou veřejností se nám podařilo zavést i věci, o kterých
nikdo ve Svitavách prostě nikdy předtím neslyšel a vlastně my jsme byli jediní, kteří o nich slyšeli a zároveň byli přesvědčeni o tom, že jsou výborné a šlo to. A troufnu si říct, že kdybych teďka měl říct, jak rychle přijdou jako změny hodnocení, tak já si troufnu říct, že formativní hodnocení, které je takovým jako možná upgradem toho slovního, je záležitostí prostě. Já si myslím, že za 2-3 roky o tom bude povídat jakoby se na spoustě školách a za 5 let to i na některých školách bude zavedený jako výrazný čas. Myslím si, že to je jako téma budoucnosti, blízké budoucnosti. Tam si myslím, že to totiž hodně souvisí s tím pochopit, který ty kompetence ty děti mají mít. A že vlastně daleko víc dneska potřebují takové ty kompetence měkký znalosti, které jako se až tak snadno známkama hodnotit nedají. A v okamžiku, kdy si tohle toto školství uvědomí, tak vlastně známky budou už na překážku. Protože jako osobně mám ve svém okruhu spoustu přátel, kamarádek, učitelek. A když vidím, jak se musí s některými ambici rodiči hádat o to, že to dítě mělo mít jako jedničku a ne dvojku, nebo dvojku a ne trojku, tak jim to prostě vlastně strašně překáží. Protože oni vědí, to dítě je nesmírně nadaný tady a tady. A ty rodiče prostě přijdou a strašně jako bazírují na jedničce tady toho předmětu, ve kterém to dítě je rádo, že prostě to zvládá tak, jak to zvládá. Zvládá to vlastně bravurně na to, že to není jako ta jeho jako voda na ten mlejn. A oni přesto prostě mají takovouhle ambici. A bohužel jakoby se s tím setkávají ty učitelé taky dost často. Takže já si jako osobně myslím, že paradoxně můj názor je ten, že jako překážka ve známkování nejsou toliko učitelé, jako toliko společnost jako taková, která na to prostě není připravená, protože tam pořád ještě vidí obrovský význam toho jakoby rozdělení na to 1 až 5 v našem případě a prostě potřebuje tam neustále mít jakoby nějaký to srovnání a v tom my žijeme a dokud ta společnost bude braná nebo jakoby vnímat ten svět jako neustále poměřování sil, což se zatím děje, tak se jakoby nemáme moc jako šanci výrazněji rychleji hnout. A proto si myslím, že jakoby to, že někdo vyčkává s tím na okamžik, kdy přijde ta správná chvíle, tak je vlastně dobře. Protože ono by ty změny měly přicházet s tím, jak to vlastně vnímá ta společnost. Protože jako upřímně řečeno, revoluce nikdy nebyla bez obětí, pokud teda nevezmu naši sametovou, která teda byla potřeba jak sůl, ale já se stejně myslím, že jako v mocích těch lidí zatím ta revoluce ještě neproběhla. Jestli můžu doplnit, teďka s tou sametovou revolucí jste mě úplně jako odhodila. No, jsem ztratil nic, omlouvám se. To s tím známkováním. No, známkování a rodičů. Já si troufnu tvrdit, že to není o tom, že by ty rodiče potřebovali srovnávat to svoje dítě s dítětem paní sousedky, ale oni potřebují srovnávat to s tím, co pod tou známkou mají dáno a spoustu rodičů řekne, no ty máš 3 dvojky, já jsem ve tvým věku měl 2, tak by jsem chtěl prostě, ať máš lepší, že oni to možná srovnávají sami se sebou. Že já si troufnu říct, že ta společnost se už posunula k tomu, že spoustě rodičům nejde o to, aby to jejich dítě bylo lepší než někdo jiný, ale aby bylo takový, jaký oni od něj mají očekávání. A to si myslím, ale že je problém těch rodičů a neodstraní se to ani formativním hodnocením. Odstraní se to možná nějakou dlouhodobou prací. To se teda přiznám, že takový rodiče jsem ještě nepotkala. Jo, tak já bohužel. Že bohužel jakoby spíš se víc potkávám s těmi, co jakoby mají tendenci, a vím to zase jako z pohledu matky, která funguje nějakou dobu i na těch sociálních sítích, jak mají ty maminky neustále prostě už od narození potřebu jako srovná, kdy to dítě začalo chodit a co ta tvoje, jo, a on ještě nechodí, jo, a prostě mám pocit, že jim to tak jako přetrvává až do těch 17 let, kdy to dítě si řekne, mě přesad prostě tě matko hodnotit a dostou jako to, my jsme každý úplně někde jinde, jo. Já si jako myslím, že to je tyž určitá taková trošku sociální bublina, třeba matek, který hrozně komunikují mezi sebou a řeší, jak to máš ty a já a přirozené porody, nebo maskočkování. A že to je prostě jen jakoby část společnosti a že jiná část to prostě tolik mezi sebou nekomunikuje. Já jakoby souhlasím s panem Senálem, že já taky vnímám jakoby většinově, že ten český rodič není kompetitivní. Byl jsem v hodně zemích a téměř žádná země, kde jsem byl, není tak málo kompetitivní společnost jako my. My jsme neuvěřitelně rovnostářská společnost, i když se to poslední se to zhoršuje, ale myslím, že jsme hodně rovnostářský. Ale vnímám, že
vlastně ten rodič skutečně má tu normu, je, když já jsem byl malý. Když je to stejně, jako když já jsem byl malý, tak je to správně. Když je to jinak, tak je to minimálně nějaké podezření, že by se to mělo prozkoumat a možná by se to mělo řešit. A je to vlastně ohromná absurdita, protože když ty rodiče chodili do školy, tak často to bylo ještě za socialismu, úplně v úplně jiném režimu, úplně v jiné společnosti. A přesto to je tak silné, že vlastně norma je to, jak to bylo, když jsem byl malý, a když je to jinak, tak je asi možná něco špatně. Ta poměřující norma určitě, ale tam ještě hodně hraje roli to, jestli ten rodič, jestli vlastně v tom třeba náhodou sám neselhával a pak automaticky hledá jako něco úplně jiného, protože ví, že to bylo špatně, anebo jestli se s tím nějak protlouk a to klasické, když to bylo dobrý pro mě, proč by to nebylo dobrý pro tebe, když to vlastně dřív do školství bylo lepší, takové ty kliše, které z těch úst těch prarodičů a rodičů vychází. No, ono vlastně to není v rozporu. Buď je ten rodič toho typu, že hele, tady tě šikanují, ponižují, hele, ale mě taky ponižovali, šikanovali a vidíš, vyrostl jsem, mám firmu, mám spousta peněz, jsem úspěšný, mám barák, auto, tak prostě co člověka nezabije, to člověka posílí. Jako příklad jednoho typu rodičů. A jiný typ rodičů, dejme tomu příklad matematika, tak ten žák prostě nezvládá matematiku, učitel i řekněme naléhá na toho rodiče, aby nějak začal něco dělat a rodič řekne, no hele, já jsem na matiku taky nikdy nebyl, no pohoda, jo, ale vždycky je to pověřování vůči tomu, jak to ten člověk jako by měl sám, jako by taková míra všech věcí. Ale co se mě třeba teďka v poslední době poměrně mile často jako objevuje, že v rámci rodičovských schůzek, když třeba probíhají paní zástupkyně bývá mě v ředitelně, tak my se tam jako řešíme to s tím žákem, protože probíhají to ve trojici, jako jaké jsou jeho očekávání, jaké jsou jeho aspirace a potom, co je ochotný pro to udělat. A nebo jestli prostě mu ta čtyřka jako vyhovuje a on je s tím jako spokojený a ví, že to třeba v životě už nebude potřebovat nebo to nebude chtít potřebovat. On teda před tím rodičem většinou neřekne, jo, napište čtyřku a dobrý, jo, řekne, že tu trojku, jako, že oni ještě zabojuje. Ale pak ta otázka, jako, není tam jako tlak na toho rodiče, není tam dokonce ani jako tlak na toho učitele. Je tam ta otázka toho učitele na toho žáka, dobře, a jestli chceš trojku, co pro to můžeš udělat? A je tam jako přenesený odpovědnosti k němu a on ví, že může chodit tadyhle každý čtvrtek na matetku na doučování, že si v tom doučování, pokud někdy chybí, může dopsat i písemku, že se tam může prostě zeptat na ty věci a dokonce, když mu to nevyhovuje, takže může jít i jako za jinou učitelkou v té škole a nechat si to jako vysvětlit od ní, to je super, pokud chce. To si myslím, že třeba ta poslední možnost, možná to zní jednoduše, ale doufám si říct, že to je velmi, velmi málo kdy, že by škola takovouhle věc jako nabízela z vlastně docela pochopitelných důvodů psychologických, takže to si myslím, že je úplně super. A mimochodem, tohle to probíhá ta tripartita jen s těmi žáky, kteří nějak třeba propadají, nebo se všemi žáky? Ne, to probíhá, tlak ode mě je, jako aby to probíhalo všude, ale je to proces. Trvá to tak rok a půl, možná dva, ale trochu si říct, že teďka 80% lidí v tom jede a v praxi my máme jako polovinu rodičovských schůzek, které jsou na začátku roku naplánovaný, ty rodiče to ví prostě celý školní rok dopředu, tak polovina z nich je jako společný, kde my víme, že budeme se potřebovat o lyžařském kurzu a takových těch věcech, jako aby tam byli všichni, ale polovina z nich je formou konzultací, kde to je tak, jakože zatím papírová forma nám přišla nejlepší, kde ten učitel má vypsané dvě odpoledne od dvou do šesti v pondělí a v úterý a ví, že na každýho bude chtít 20 minut nebo 10 minut a těm dětem to dá, tady jsou termíny, domluvte se s rodičem a napište se do těch termínů a společně přijďte. Takže kolikrát do roka zhruba se ten rodič vlastně potká s vámi a s tím dítětem? Ve standardním dvakrát. Dvakrát tohleto a v případě, že je potřeba řešit něco, že ten žák selhává nebo je tam nějaká obtíž, tak je to potom samozřejmě individuální. No to je jakoby, se mi velmi líbí, jste i vy už tak daleko, nebo to pojímáte jinak? Jo, my jsme na tomhle založený, že vlastně jsme jakoby hodně prorodičovská, hodně komunikativní škola, takže my takhle jedeme od začátku, ale je pravda, že je to teda časově náročný hodně pro ty učitele. A byť teda máme jako menší množství těch dětí ve třídách, ale snažíme se tak jako
třikrát do roka potkat jakoby v té trojce. A jinak samozřejmě děláme třikrát do roka takový větší, my tomu říkáme slavnosti, protože nejsme zas až tak obrovská škola, takže my takové ty věci právě jakoby k tomu lyžařskému výcviku a tak, tak si vždycky vezmeme rodiče na určitou dobu v rámci té slavnosti prostě stranou a řekneme rodiče téhle třídy v tolik hodin při té slavnosti je sraz, pobavíme se o tom lyžařském kurzu například. Jo, takže my to řešíme tak, že máme jakoby slavnost a na té slavnosti jednak se tam děti něco připravují, jednak máme něco jako jarmark, že děti mají možnost jakoby prodávat nějaký jakoby svoje výrobky a pak z toho mají vlastní fond a z toho fondu oni si můžou koupit nějaký jakoby věci se poskládat si to, že třeba pojedou někam na výlet, takže si koupí vstupenku do zoo, nebo prostě nějaký takovýhle, vždycky si hlasují o tom, jako na co to využijou. Plus teďka teda plánujeme ještě navíc využít jakoby možnosti založit školní parlament. To je teda v plenkách úplně, ale rádi bychom tak od září příštího roku už tímhle s tím stále fungovali. A jakoby školy jako celek, nebo třeba jen ty starší žáci? No, to je vlastně teďka v tuhle chvíli aktuálně v diskuzi. Já bych třeba byla pro to, aby to byla škola jako celek, protože si myslím, že i ty malé děti mají jakoby co dát těm velkým a že je vlastně jako výborný trénink učit ty velký, aby ty malí poslouchali, že to prostě nejsou jenom špunti, ale že ty špunti můžou mít taky zajímavý názor. Takže já jsem třeba proto, aby to byly určitě děti jakoby napříč celou tou školou. Navíc my to máme tak, že nemáme třídy samostatně, my máme první trojročí, máme 1, 2, 3. Dvakrát, pak máme 4-5 třídu, a pak máme 5., 6., 7., 8. a tam se to pak nějak míchá na různý jakoby, jazyky a na různý matiky a tak, že. Takže tam to nějak máme přeskládaný, ale víceméně bych jakoby kopala za to, aby to bylo celý. Ten názor zatím většinově směřuje spíš k tomu, aby to byla jenom jakoby ten druhý stupeň. Ale snad je přesvědčit. My máme o 4 vejš. Máme vyzkoušení, že od 4 jsou ty děti schopný unést nějakou určitou jako formu komunikace a odpovědnosti a oni mají jako školní parlament sám, dělá vlastní akce typu palačinkový den, takže tam potom i jako jsou vytipovaní lidi, kteří se toho jako přímo účastní. Můj předpoklad v podstatě byl ten, že vlastně jak máme to první trojročí, takže je vysoce pravděpodobný, že by se z toho prvního trojročí rekrutoval někdo z těch dětí, co jsou už jak doby v tom třetím ročníku. Že je to dost pravděpodobný, jakože my mentálně, emocionálně, jakoby... To znamená, že ještě nemáte starší děti? Máme celý, no. Máme to až do 9, ale máme je namíchaný. Máme opravdu 2 první trojročí, že máme první, druhá, třetí, my tam využíváme toho mixu, toho, že tam vlastně jsou jinak jako různě starý děti. A pak 4., 5. Máme dohromady a pak jedeme vlastně ten druhý stupeň, ten je tam vlastně zvlášť, protože to i zákon ukládá, že by to mělo být zvlášť, ale je to tam nějakým způsobem taky. Takže 6., 7., 8., 9. máme dohromady, tam máme jako hrstičku dětí s tím, se kterýma. Zajímá ještě věc trošku jakoby z jiného soudku, hlavně jakoby u vás, ale možná u vás, co vlastně, protože já vím, že velká většina rodičů, kteří dneska zakládají školu, nebo si přejí nějakou školu, nikdy nezakládají, nikdy mají to štěstí, že najdou třeba školu i veřejnou, kde buď ten ředitel už tu školu posouvá, nebo posunul někam dobrým směrem, nebo je minimálně třeba otevřený k těm návrhům těch rodičů. Ale a když třeba jako nenajdou, tak založí nějakou novou školu. A není dneska moc běžné, nebo většina těch rodičů právě nepřevezme nějaký dobře fungující model, třeba Montessori nebo Waldorf nebo i jiné prostě modely, nebo třeba ten Summerhill, nebo začít spolu a Daltonský plán. Většina jakoby si dělá svoji vlastní školu, kterou vytváří, a nemají jasný koncept předem a nějak se postupně formuje a často je v tom jako ohromný chaos, kdy ty lidé nemají zkušenosti, myslí si, že něco budou fungovat a bolestivě zjišťují, že třeba nějaké věci nefungují. Dokonce třeba i z CIO školy, které tak řekněme byly založeny už jakoby s nějakým poměrně velkým pedagogickou zkušeností, tak přesto třeba ten první rok často je to taky ohromný chaos. A pro mě je ta otázka, jako proč si jako myslíte, že tak málo rodičů dneska jako nejde do toho, že by navázalo na něco, co prostě někde funguje a řekněme si to upravili trochu podle svého. Proč tolik experimentů? Pokud bych někdy měl tolik odvahy v sobě, aby založil školu, tak si založím podle svého.
A proč byste to založil podle svého? Protože máte sám protože bych tomu, když už bych měl důvod k tomu, aby ta škola nějak fungovala, tak bych na základě intuice si ten směr vytyčil, i kdybych ho neměl prostě od začátku pojmenovaný. A v podstatě v rámci té veřejné školy, které já jsem, tak na začátku jsem si taky něco vytyčil, ale jedu vlastně nějakým směrem, který, kdyby se podívali do mé koncepce na začátku, tak samozřejmě mezi řádkami, že by se tam jako to dalo najít, ale v praxi je to něco, co jako přijde s časem, až jako by ty slova pojmenovat to, že jsme takový a makový a chceme se v té makovosti odlišovat od někoho jiného třeba v té nabídce. Jo? Ale to, že vlastně říkáte, že máte i tu vlastní vizi, to asi souvisí s tím, že jste vlastně si jako postupně vytvářel, že jste potřeboval hodně let třeba, než jste sám vlastně viděl jako úplně svůj vlastní model. Právě ta otázka těch rodičů je, že oni třeba od vás předtím nemají vůbec žádnou pedagogickou zkušenost a rovnou do založené školy. Ale mají zkušenost se svými dětmi, takže nějakou zkušenost mají. Takže si myslíte, že kdybyste byl třeba v jejich kůži a neměl byste ty pedagogické zkušenosti, které máte, nebo které jste měl už při přístupu do této školy nebo do toho vedení, takže byste možná šel stejnou cestou jako oni? Že byste prostě to dělal pro to, jak to cítíte? No, jak jsem říkal, v tom úvodu té videí, kdybych měl tu odvahu, tak když už bych tu odvahu měl, a tak to je jako ohromný množství energie, který bych někam směřoval, tak by mě přišlo lepší, než vzít konstrukt, který tady je, a řekněme si Montessori, když já jsem byl na vysoké škole, tak se o tom pořád mluví jako o moderním učení a lidi to stole staré. Ano, jistě. Jo? Takže jako tu moderní stole starou věc si říct, já to trošku zmodernizuju. Udělám to trošku po své. A ano, všechny chyby budou moje, ale zároveň všechny zkušenosti, které tam najdu, tak budou taky moje a rád je budu třeba sdílet. Přijde mi to jako, že založit školu, a v tomhle bych jako smeknul před vámi rád, založit školu je veliká odvaha, veliká odpovědnost, a když se to navíc daří, tak to musí být velká zábava. Já to trošku zaťukám. Máte naprostou pravdu, že člověk to zakládá s tím, že se chce svým způsobem tak trochu jako vymezit proti tomu, z čeho si nevybral. A nezakládá to proto, aby něco kopíroval, ale aby si jako šel tou svojí cestou. Že je to v začátku chaos, to je naprostá pravda. Jako. Myslím si, že u nás už trošičku malinko se to jakoby začíná jako překlápět v nějakou konstruktivnější diskuzi, ale ten pocit toho chaosu, minimálně třeba ty první dva roky, jako je neskutečně tež dýmačka na energii, jo? Protože prostě je to tam, je to tak. Jo? Prostě nekopírujete nikoho, musíte všechno udělat od znova, to je to, co jsem říkala. A je to v podstatě metoda pokus omyl. A dost lidí třeba neustojí jakoby tohle z toho v uvozovkách, že se vzděláte z dětí jako tak trochu pokusní králíky. Jo. Jako, já řeknu to zcela otevřeně. Je to tak. A to, co tady bylo zmíněno s těma zahrádkama, je to výborné přirovnání. Jo. Já si myslím, že za 20 let, a pevně v to věřím a doufám, že nebude nutný, aby byly ty rodičovské školy. Že snad nakonec jakoby tím nahlížením do těch zahrádek se nechá strhnout natolik jakoby ten většinový systém, že ty změny začnou pomalinku, polehonku, a já jakoby jsem v tomhle optimista, věřím tomu, že časem jakoby se najdou tací, kteří budou mít tu odvahu i do toho velkého rybníka, hodit ten velký šutr a trošku tu hladinu rozvlnit, a ono to půjde. Jo. A třeba to bude i za těch 20 let. Třeba to nebude možná trvat ani tak dlouho. Jo. A já jsem opravdu v tomhle tom optimista a myslím si, že jako vždycky tady bude určitá hrstka rodičů, kteří se budou chtít nějakým způsobem vymezit vůči většině. To prostě je přirozený. To je přirozený. Nejsme všichni stejní. To, že to je teďka takový velký množství, si myslím, že je právě primárně v té konzervativnosti té naší vlastně společnosti, co se týká toho vzdělávání, protože my jsme dlouhý roky, nám bylo tvrzeno, jak máme perfektní ten systém, jak jsme výborní, jak vlastně tohle tamto, ale přestali jsme jakoby využívat ty výhody z toho. Přestali jsme jakoby držet ten krok, neuvědomili jsme si, že jakoby běžíme do té cílové pásky, a ona ta cílová páska už není tamhle, ale tamhle. Jo. A to přijde. Já jsem jako optimista a věřím, že možná fakt časem nebude nutný a že skutečně jako půlka z těch škol jako opravdu časem prostě pomine, ať už to bude proto, že ty rodiče prostě už tam nebudou mít ty svoje děti a ty rodiče, který budou dál směřovat, tak nakonec si vyberou přece jenom už jakoby z těch třeba většinových škol, protože ty většinové školy
chytnou zase jako tu nit a budou schopní a bude jich víc a víc. Jo? Jako, že to nebude najednou, to jsem přesvědčená, protože je to přesně to, co říkám. Kdybychom měli dát nějakou radu politikům, aby se tohle to stalo, ten scénář, pokud možno co nejrychleji, tak třeba nějaké jako tři věci, které by se na úrovni zákonu nebo na úrovni, řekněme, toho systému měly změnit, aby to podpořilo ten rozvoj. Jako nějaké třeba věci, které na úrovni těch zákonů tomu brání nebo to nepodporují. No, já si troufnu říct, že to nemůžou být tři věci. Že ministrů školství, který se rozhodli, že jako spasí to školství, tady bylo už spoustu a v podstatě spíš tomu jako uškodili. Jo, jakože nežiju v představě, že nějaké jednoduché řešení existuje, že kdyby existovalo, už jsme ho přece jako použili, ale nemyslím si, že prostě je jednoduché řešení. Ale tak, jak my teďka máme tu výhodu toho, že jakoby ten ředitel má velkou svobodu, tak určitě bude o to, aby mu zůstalo. Co se mi moc líbilo, když jsem byl na jedné škole ve Finsku, čím jsme se rozhodně mohli inspirovat, i když vím, že pro spoustu lidí by to bylo jako nepřekonatelná věc, bylo, že oni, tak jak mě to ten pan ředitel prezentoval, oni v rámci toho Finska zúžili to množství toho, co se mají učit, podle jednoho kritérie, a tím bylo, má to pro nás smysl to dělat? Z důvodu tradice nebo z důvodu toho rozvoje těch dětí, anebo to smysl nemá. A tím, jak to zúžili, tak vlastně to doplnili i tím, že ten systém výrazně zjednodušili, že vyhodili všechny učebnice, byť tam museli být jako určitě nějaké skvělé, a najmuli ty nejlepší odborníky, aby udělali jedny ty státní učebnice, aby to dítě mohlo přecházet, a k těm státním učebnicím udělali variantu pro děti, které nemají problémy, a pro variantu, které potřebují nějakou podporu, který tam mají prostě jako víc věcí. Prostě si nad tím jako do hloubky zamysleli, ale v praxi, jak tam pořád vidím ten smysl, že oni si řekli, proč my chceme učit tu chemii, protože je pro nás důležitá, nebo protože za ní stojí tohleto, a je to opravdu, že bychom ji chtěli učit tady, že oni vlastně jako zpřísnili to, ale na druhou stranu řekli, a ten veškerý zbylý čas, co tam zůstává, ten necháváme hodně na vás, jestli vy se tím budete zaobírat dvakrát tolik, anebo jestli vy si řeknete, tak super, my žijeme ve městě, kde se prostě jezdí na kajaku, takže prostě si uděláme v tělocviku i nějaký kajakování, a prostě protože nám to přijde důležitý. To mně přijde, že jako by nechat tam ten prostor pro tu seberealizace školy je důležitý, ale zároveň si myslím, že ten systém zeštíhlit a zjednodušit, jo? Protože v tom Finsku šlo taky to, že to všechno, co oni vymysleli, tak automaticky na všech vysokých školách to začali vyučovat. To znamená, že vlastně z těch škol vycházeli lidi, kteří v tom základu byli skvělí, ale vlastně součástí toho základu byly to, že ty učitelé byli skvělí učitelé. Ne učitelé matematiky, pracka, ale prostě jako učitelé. A samozřejmě těch změn tam bylo jako více. Nemyslím si, že by se to dalo dát do třech bodů, ale mě osobně by zúžení osnov a jasný jako pojmenování toho, na tomhle trváme, chceme prostě, ať tohle tam máme, protože prostě nějaký základ tady jakoby celorepublikový nebo nějaký standard bychom jako měli mít, ale standardy existují dneska, ale jsou tak široké, že v podstatě my pořád běžíme a ta cílová páska se od nás v podstatě vzdaluje. Jo, jakože ten standard je jako super, ale vlastně je to akademická záležitost. Já jsem mimochodem tu mám pocit z toho, co vím z Finska, tak ten rozdíl v tom, kdo tyto změny dělá, že tam se vlastně na tom podílejí jako zástupci, řekněme, nejen jako pedagogů, ale i nepedagogů, a u nás je to zatím tak, že se vytvoří nějaké komise na český jazyk, další na informatiku, a vlastně ty češtináři mají pocit, že tam toho ještě hodně schází v tom RVP a že by tam toho mělo být ještě víc, a protože ten jejich předmět je ten nejdůležitější, a stejně tak ty jiní, a že vlastně spíše to nabobtnává. Takže že tady jednak není možná to jasné politické zadání, které asi bylo v tom Finsku, že je třeba to zúžit. A potom ti lidé, kteří přímo na těchto věcech pracují, tak sami od sebe většinou nemají tu tendenci ke štílení, ale z nejrůznějších důvodů k tomu spíš přidávání dalších věcí, které jsou dneska aktuální, které tam ještě nejsou, ale ty staré nevyškrtávají. Možná mě napadá jedna věc, jakoby z těch třech, co jste doporučovali,
ve Finsku se shodli na tom, že chtějí školskou reformu a shodli se na tom napříč stranama a řekli si, že do toho ministerstva školství nikdo nebude zasahovat po dobu, nevím, možná je to pověra, možná se dopovídá 20 let a to by možná u nás stačilo, kdyby my jsme prostě jako si řekli dobře, tak ať to klidně není ministerstvo, ať je nějaký institut školství, ať to má jednoho člověka, který má jasný zadání, tady to máš, jsem na to školství doveď, máš na to, kolik času potřebuješ a pokud to nepůjde, tak teda jako něco míň, ale u nás jakoby ten ministr, neříkám, že přímo jako tento konkrétní, ale častokrát ten minister je prostě značně omezený tím časovým mandátem, který má vyměřený a tím vědomím toho, že po těch volbách tam pravděpodobně nebude. Jasně. Jak to vidíte vy? Nemůže za to on, můžou za to si jeho spolustraníci. Já se musím smát, protože já shodou okolností ještě jsem navíc politik. Jo. A já mám... Jako já politik, jestli na jaké úrovni... Jsem členkou předsednictva Středočeského výboru, nevím, jestli tady můžu říkat, jaký politický strany, TOP 09, teda bohužel skomírající, ale snažím se. Byť já třeba jako právě z úhlu pohledu toho politika ty tři věci, de facto to byly řečený a plně s váma souhlasím. Já bych měla velmi jednoduchý. Větší kompetence ředitelů škol, menší penzum těch akademických jako znalostí v těch předmětech, aby bylo víc času na ty měkké kompetence a na to, aby učitel mohl být skutečně učitelem, protože teď o něj honí čas neskutečným způsobem. A třetí je restrukturalizace pedagogického vzdělávání. Protože tam si myslím, že prostě zamrzla někde doba, co vychází učitelé z pedagogických škol, vysokých škol, tak neustále si na něco stěžují, že něco je vlastně blbě, že se krásně naučí jakoby tu věc, kterou mají těm dětem předat, až skoro do vlastně akademična, ale ten samotný kontakt s tím, jak učit, jakým stylem, víc té psychologie, tak to jim tam furt hrozně chybí. Jo. Tak to by byla ta třetí věc, do které bych já zasáhla, kdybych mohla být ministr školství. A to s tím časem, to máte svatou pravdu, ono se to prostě nezmění za 5 let. Jo. A to je to přesně ten mandát jako té vlády, nezmění se to, je to velmi málo. Nebo a to většinou ministr školství většinou tam není 5 let, je tam ještě kratší dobu. Oni se střídají dost, já jako... Byť politik topky mám proti ano všechno možný, ale teďka myslím, je tam plaga, jestli se nepletu. Tak ten mi zrovna připadá jako docela rozumný třeba v těch věcech toho testování. Jo. To testování je prostě jako zabiják talentovaných dětí, kdy prostě máte nějaký dítě, který je i studijně, dejme tomu, nadaný. A ono prostě, jeho budoucnost je postavená na jednom dni jednoho testu, který, jako mně to přijde prostě úplně absurdní, jakože... To, jestli skočím do té jámy nebo zůstanu tady žít, závisí na tom, jestli jsem se dobře vyspal, jestli dobře fouká vítr, nebo já tomu prostě nerozumím, kdo mohl tohle schválit. Jako. To je absurdní. Ten, kdo věřil, že to vyřeší jako problémy českého školství, to byl prostě nějaký spasitel. No, je to prostě hrozný a nejhorší je, že vlastně na to neslyší. Ta politická špička neslyší na to, že to pro boha říkají ty ředitelé těch škol. Že oni to všichni neříkají. Jo. Pro někoho jsou prostě jako jednoduchá řešení dobrý. Jo? Já znám spoustu lidí, který mi říká, ano, my potřebujeme prostě na učňácích ty děti a pošleme tam tím, že jim zakážeme, že půjdu na střední školu s maturitou, protože prostě cut-off score je tam prostě nepustí. A mně se jim nedaří to jako vymluvit, protože oni si říkají, jasně, je to řešení, a když my jsme byli děti, možná je to vlastně furt to samý. Vlastně je to furt to samý, no, přesně tak. No, takže zase jsme u té společnosti a o tom, jak daleko došla, že ta revoluce v té hlavě ještě prostě... Vzhledem k tomu ministrovi, vy jste si možná pozval špatný lidi, my si jako, jako proti sebe moc nejde. Já mám strach z toho ministra, který přijde po něm, protože si troufnu říct, že současný ministr drží určitou povodeň od hyperpopulistických obědů všem po testy, cut-off score a tak dále. A mám strach, že až prostě to neustojí a přijde po něm někdo loajálnější premiérovi,
tak úplně jedno, jestli to bude pan Vondrák nebo ta paní z Plzně. Myslím si, že v tu chvíli jsem těšit už, aby byly jako nějaké volby, protože si myslím, že pro české školství, já jsem tady nestraník, nejsem politik, jako jo, ale mám obavu z toho, že takový ti pistouníci, kteří jako naběhnou na to školství s tím, že to jako, že něco zařídí a chtějí to zařídit rychle, že to je vlastně to je věc, z čeho já mám rozhodně obavu. To bylo vlastně poslední ministryně, že bylo vlastně v čistém smyslu toho typu, že velmi, velmi aktivní právě. No. Takže to je, ale jako já doufám, že se to nestane, že... Ne, musíme se bát to říct nahlas a musí to být rodiče ta masa, musí se to uvědomit, ale já myslím, že se to jakoby nepropojuje, že prostě, že jako zase to vezmu z toho úhlu pohledu toho politika, z úhlu pohledu toho politika, že v podstatě řeší jakoby kraviny v uvozovkách a nejsou schopní jít jako do hloubky toho merita, ty věci, kdy vlastně si neuvědomí, že to který rozhodnutí může mít na to třeba školství, potažmo na jejich děti, potažmo na učitele, který učí jejich děti, takový dopad. Prostě podle mě ty lidi nemyslí tak jakoby hluboko. Vždycky řeší ty povrchové věci a prostě a bohužel to není jako problém České republiky, jako Evropě vládne v posledních deseti letech populismus neskutečným způsobem. A to je ono, to je ten populismus, ta povrchnost. No. Ale já si myslím, že zase úplně to člověk nemůže vyčítat, protože odkud oni mají vědět do hloubky, jaké ty opatření budou mít dopady a že je to taky trochu o té aktivitě nebo neaktivitě těch aktorů ve vzdělávání těch ředitelů a jestli oni se dokáží nějak propojit a říct jasné ne, to, co je třeba pozitivní, že teďka v tom senátu je x lidí, kteří jsou třeba bývalí ředitelé a že tam je teda v tom senátu několik lidí, kteří skutečně rozumí tomu školství a myslím, že kdyby tam nebyli, tak by prošli i další aktivistické manévry, třeba minulé ministryně, jako třeba kariérní řád, a že myslím, že to bylo právě díky tomu, že tam bylo pár lidí, který tomu školství rozumí. Takže stačí, když se ty lidi propojí a budou se více ozývat. Takže si myslím, že si nemusíme nechat všechno líbit, co ti politici vymýšlí. Tím to je to tím, že se ozvem. A v tom já vidím jakoby velkou třeba jakoby naděje, že jak jsem možná říkal předtím, že ty lidi dříve byli hodně ve svých zákupech, v svých komunitách, my jsme Montessori, my jsme Waldorfský, my jsme veřejní, my se nebavíme tady s těmi zbohatlíky, co si dělají soukromé školy a tak dále, každý byl nějaké v té své bublině v tom zákupu, tak já třeba vnímám velmi pozitivně, že se poslední dobu ty lidi i napříč ty bubliny jako potkávají a na mnoha věcech se shodnou, jako třeba dneska večer, taky možná by leda to očekával, že se budete víc, jestli budete odporovat. Že my jsme v bublině, že chceme posunovat to, akorát každý máme jiné možnosti. Jinou výchozí pozici, no. Ale ten směr, kterým jdeme, je v podstatě podobný v tom, že trochu si to říct, že vlastně snažíme se tou svojí aktivitou uspokojovat ty svoje potřeby pedagogické. Je tady něco, co vám třeba vrtá hlavou, co tak jako by jste se chtěli zeptat, protože připadá jako nevyřčené, neúplné, nejasné. Já bych se chtěla jenom na malou drobnost, kolik máte děti v tom trojročí vždycky, do 18 dětí, no, ve malých třídy. A u vás, jak máte velké třídy? My máme nevýhodu v tom, že jsme historická budova a ta nevýhoda je v tom, že vlastně nemůžeme na určitý jako v posledních letech zvýšený zájem reagovat jinak než tím, že ty třídy jsou naplněné. Není to tak, že by jich bylo 34, přiznám se, že to tak jako rozhodně neznám školy, které by jako využívaly tu výjimku úplně jako na krev, ale je to tak, že do první třídy už 2 roky po sobě musím přijmout pouze jednu třídu, protože mě 1.9 odchází, mám jenom jeden prostor, kde je můžu mít a tudíž já je musím naplnit do počtu 30, protože tam mám prostě x dětí, musím losovat a vlastně zřizovatelně vyjde stříc tomu, že mě nepovolí tu výjimku na toho 31., aby ty děti šly někam dál, takže mám 3 členy třídy. Ale vlastně současný systém financování mi umožňuje, že zhruba třetina těch hodin je rozdělená, takže to je jako v 15. Takže já třeba oběma děti tím systémem procházejí a já jako netrpím tím, že by měli nějakou jako horší péči. To rozhodně ne.
Já dokonce bych doplnila, že mám jako z toho takový dojem, že třeba mě jako z pozice zvenku přijde, že tyhle ty kolektivy takhle větší jsou lepší. Jo, ale zase učitel vám řekne opak, jo, většinou, že radši pracuje s menší skupinkou dětí, ale já zase, když to vnímám se jako z pozice těch sociálních vztahů v té třídě, tak dítě, který se nějakým způsobem, jakoby, řekněme, jako vybočuje, vymezuje, nebo prostě je trošku jiný, tak v té větší třídě líp zapadne. Jo. Takže tam my trošku bojujeme zase vlastně s tou... Nechci říct úplně inkluzí, ale prostě každý má něco a je to tak, že opravdu je to snažší, když prostě vám pak, já nevím, 3-4 děti chybí, teď je vás tam v té třídě 12 a teď z toho 4 jsou parta a teď vám proti sobě stojí vlastně 2,5 třídy. Je to takový, jako bych řekla, sociálně jako náročnější vést tu paradoxně, vést tu menší skupinku, když si tam třeba někdo nesedne, než vést tu větší skupinu. Jo. Takže jako já třeba nevidím úplně nevýhodu v tom, že jsou ty třídy větší, ale zase nejsem pedagog, jsem ten rodič a jsem ten zřizovatel, takže vidím to z jiného pohledu. Ten učitel vám to zase řekne jinak. U nás navíc ještě teda my máme ten systém řešený tak, že děti mají týdenní plány, které mají zvládnout a není vyloženě jakoby tlačeno na to, aby v tuhle chvíli teď dělali všichni to samý. Mají vlastně ten plán v rámci toho týdne, mají dané hodiny, ve kterých prostě probíhá výuka, kdy se očekává, že budou pracovat a když to zvládnou, nemají domácí úkoly. Když to nezvládnou v tom týdnu, nesou si na víkend domácí úkoly. Jo? A zase je to tak, že to je v těch prvních trojročích, zatímco jiný jakoby třeba na tom druhém stupni už to ty učitelé mají trošku zase jinak, protože tam jakoby zase to množství toho učiva, zejména třeba jazyky, který je potřeba jako trénovat častěji, tak tam už jako trošičku to funguje jinak. Ale to je třeba otázka těch domácích úkolů. Ale co se týká té velikosti té třídy, tak já s tím mám třeba takový dojem, že to nutně nemusí být vždycky špatně. No. Já jsem úplně nepochopil, jestli teda soukromá škola, ale financovaná jako ze státních peněz. My jsme soukromá škola, akreditovaná MŠMT a máme nárok na normativ, ano. Jo, ale s tím... Že máme částečně školné. A že rodiče přispívají. A rodiče přispívají, ano. Ale jsme zapsaný ústav, jsme příspěvková organizace a všechny ty peníze jdou zase do provozu. Máme školní 3,5 000 měsíčně. A ještě, aby to bylo v kontextu, myslíte si, že máte jakoby víceméně tržní nájem, anebo máte nějakou prostě možnost, že vlastně ten nájem máte velmi snížený? Ta situace taková jako složitější, my jsme prostě v obci, kde to tržní nájemné není tak veliké, ta cena za ten nájem, kterou teď máme, by mohla být i vyšší, máme ji, myslím, relativně rozumnou, ale s ohledem na to, jakoby na tu výši toho školného, tak jak to máme postavený, že to není zase taková, jakoby, velká částka, tak si myslím, že by to, že by klidně mohlo být, jakoby, mohl být ten nájem jako nižší. Já si myslím, že jsme na nějaký, jakoby, když si vezmu nějaký zdravý rozmezí, tak jsme spíš níž, ale netvrdím, že jakoby to nemohlo být ještě míň. Klidně mohlo, teďka zrovna jako se chystáme zažádat, protože to je obecní budova, zažádat zastupitelstvo o to, jestli by nepřimhouřili oko, neskusili nám dát nějakou slevu na nájmu, protože bychom rádi do těch prostor investovali, trochu je zvedli, předělali tam elektriku a takovýhle věci, takže teďka jakoby pojdou nějaká takováhle jednání, navíc bychom rádi rozšířili kapacitu aspoň trošičku pro ty stávající děti, protože máme pocit, že jsme takový jako stísněný a kdyby jsme mohli, tak prostě klidně k nám míří těch dětí jako o stovky víc, ale nemáme tu kapacitu prostě. Nemáme ji primárně jakoby ta budova prostě není nafukovací. Ještě něco vás napadá? Jaká je spolupráce s tím městem, když to máte takový obecní? Vždycky záleží na tom, jaká reprezentace politická tam sedí. Měli jsme štěstí, že když jsme tam do toho vlaku nastoupili tenkrát, tak ta obec byla celkem jako zajedno, že potřebovali pronajmout tu budovu, potřebovali z ní nějakým způsobem začít trochu těžit a víceméně napříč politickým spektrem, i když tam byli neskutečně rozhádaní, se shodli na tom, že souhlasí s tím, abychom tam byli a abychom tam byli dlouhodobě. Pak tam byla taková složitější zamotaná situace a teď po volbách teda to klaplo tak, že
tam je zase vlastně celkem nám nakloněná reprezentace, která zase jakoby s tím areálem, který tam je, plánuje ho mít primárně jakoby vzdělávací a pro děti a pro jejich stávající školu, tam mají nějaký projekt hřiště. Takže zatím na příští 4 roky dobrý a uvidíme, jak se to tam bude nějakým způsobem listovat postupně, ale stávající jakoby starosta je tam poměrně dost aktivní, řekla bych, že má jakoby hodně slušně nakročeno, šikovnej, řeší hodně věcí, myslím si, že za ním bude vidět dost práce, jestli to všechno dobře dopadne. A pro nás zatím dobrý, ale je to opravdu prostě o tom, že máme smlouvu na dobu neurčitou s roční výpovědní lhůtou, která počíná běžně vždycky v září a v okamžiku, kdyby došlo k tomu, že by nám dali výpověď a museli bychom ho tam teď pryč, tak bychom měli teda pěkný hoňky. Protože je to o tom, že ne, není to o tom, že bychom měli nějaký důvý, jaký prostě peníze našetřený, snažíme se to prostě dávat do těch lidí neustále. A do toho běhu té školy, do té školy, do té kvality té školy, nikoli do budovy, která nám neříká pane. A najít tam nějaký takový další obdobný objekt, který by pojal takový množství jako dětí, který tam teď máme, by vyžádalo nemalou jako investici, šlo by to do milionu. Takže tam by jsme prostě byli postaveni před otázku, jakože jestli dál ano, nebo ne, a jestli ano, tak úvěr. A to už bychom trošičku jako byli na tenkém ledě. Jo. Takže. A v té vaší obci je ještě nějaká jiná škola? Nebo ano, je tam základní škola státní. Beru vás o konkurenci, nebo máte vztahy No tak na tam moc konkurence zatím není. Já třeba se přiznám, že bych klidně uvítala ještě tam další 2-3 školy, které budou nějak takhle zaměřené, protože nám to rve srdce, když musíme ty děti jako losovat. To je prostě jako neskutečný. Teď víte, že ty jako rodiče a ty děti jako mají to zájem. My fakt jakoby jedeme tím stylem, že jednou týdně mají ty děti výuku venku za každého počasí, že hodně jakoby je taháme ven do té přírody, že děláme hodně projekty, že prostě se snažíme ty děti tahat jakoby to, co třeba já jsem jako dítě zažila, nevím, jak to třeba je teďka na státních školách, ale co mám zase kamarádku, která na státní škole učí, jakoby jaký množství třeba výletů absolvují děti za vzděláním jako v průběhu roku, tak my máme 4 do měsíce, jo. Prostě to je neuvěřitelně nabitý, oni neustále ty učitelé s těma dětma někde jsou, něco dělají, je to jako výborný a to se strašně rychle rozkřikne. Jo. A jak daleko se to rozkřikne? To znamená, jinak jak je ta Litení velká sama od sebe a z jaké dálky třeba přijíždí ty děti? No, tak ten rozsah těch 30 kilometrů, no. Mm-hmm. Jakože Nižbor prostě a Beroun, Králův dvůr, na druhé straně Zřevnic, prostě je to jako celkem široký okruh, dost jakoby tam dětí jezdí a my jsme teda, dokonce se nám podařilo vyjednat s krajem speciální školní linku, která jezdí z Berouna ráno později, kdy vlastně ty děti nám začíná výuka až v 9, jo, takže to máme i posunutý jako ty časy kvůli tomu, jakože jsme brali ohled i na ty biorytmy dětí, takže, ale taky o to díl končíme a začali jsme narážet na to, že spousta dětí, které k nám přišlo, jakoby v těch starších ročnících a měli kroužky v Berouně a musí se na ty kroužky vracet, tak jakoby museli přehodnotit ty rodiče, jestli jako jim ty kroužky za to stojí, co je víc kroužek nebo škola. Protože my třeba jakoby s ohledem na to, jak jsme malí, těch kroužků tam zase tolik nemáme, ne tak kvalitní, třeba jako, že nemůžeme konkurovat z Užce, jo. A i když se taky snažíme tam něco jakoby nabídnout, ale není to tak široký spektrum jako prostě v okresním městě. No a takže jsme začali trošičku narážet na ten čas s tím dojížděním a jako některý rodiče prostě nakonec jakoby couvli a měli větší ambice, co se týká toho jako uměleckého třeba vzdělávání dětí na Zušce, že radši vrátili dítě do státní školy, aby mohlo chodit jako dobře na tu Zušku, protože jim to nenavazovalo od nás. Jo. Tak s tím trošku jako bojujem, to prostě je bohužel nevýhoda dojíždění jako do školy, ale říkám, je to tak, že nám prostě ve 8:45 jede školní autobus do té Litně z Berouna a v tom Berouně se do té doby ty děti tam jako sjedou. No. A zatím jsme nemuseli řešit situaci, že bychom museli mít třeba od 7 hodin ráno družinu, protože si to vždycky nějakým způsobem jakoby ta škola s těmi rodiči vykomunikovala, takže to dítě tam jede fakt až na tu 8:45. Jo. Ale pro některé rodiče je to takový problém, že tam to dítě kvůli tomu nedali, protože oni třeba začínají v 7 a oni potřebují, aby to dítě bylo v té škole někde prostě pod dohledem od 7. Takže třeba uvažují o tom, že tam to dítě jde až tak od 3. třídy, kdy budou vědět, že už se jako ráno obhospodaří samo a nebudou muset jako řešit, jestli ho mezi 7 a 8 někdo hlídá. To si myslí, že někdo vylosuje.
No. Máteš nějaký třeba poslední dotaz? Někdo z vás? Já se ještě zeptám, když ti přijdou 9 hodin, fungujete v nějakých časových blocích, nebo? Ano, máme bloky. Předpokládám, že vám nezvoní ve škole. Ne, zvonění ne, ředitel chvilinku osiloval o gong, ale ten jsme zatím nekoupili. Ten teda strašně jako po něm toužil, že by teda jako vždycky dum, jako všem bylo jasný, že teda teď se něco děje, přátelé. Ale oni to tam pojali tak jako hezky. Ne, my to máme jako dva dopolední bloky. Já jsem na škole, kde když začíná výuka, tak zhasnou nějak centrálně všechny světla na chodbách. Jo, to u nás fungovalo, u nás se fungovalo. A ty děti jako si dělá? Už je 8. To je zajímavý nápad, no nevím, můžu to zkusit navrhnout. Každopádně my tam máme jenom dvě chodby a máme to prosklený a světla je tam furt dost. Takže nevím, ten gong by asi u nás možná fungoval víc, je tam větší rambajs. Ale chtěla jsem říct, že my máme dva dopolední bloky a pak jeden odpolední, přičemž ty dva dopolední prostě máme to postavený tak, že vlastně ty děti jedou, jestli se nemýlím, zhruba tu hoďku 20 zhruba. A je to s tím, že vlastně je ta jakoby výuka poskládaná tak, aby tam měly ty děti možnost jako individuálně odpočívat. Ale zároveň prostě se jakoby nepřerušuje takový ten pocit, jakože teď se ode mě něco chce. A oni vydrží krásně jakoby v tom fungovat. A pak dostanou větší přestávku, která trvá, myslím, 25 minut. A to teda je udělaný tak, že za hezkýho počasí všichni jdou ven. Protože tam máme obrovský park před tou školou a snaží se jako vyběhat, prostě vydovádět, vyblbnout, aby jako dostali ze sebe prostě jakoby tu energii, aby teda na ten další blok už mohli zase fungovat, nebo prostě vypustíme do té chodby a můžou tancovat, blbnout, jako aby fakt ze sebe dostali jako tu energii. No. A pak teda jakoby u nás máme zakázaný telefon. Tak to jsem se zavandila. Ano, to s tím souvisí, protože třeba po polední pauze ty větší děti, které mají mít odpolední vyučování, tak mají ten telefon dovolený, než začne jakoby další odpolední blok a všichni sedí na těch telefonech. takže v tu chvíli oni jakoby musíme ven třeba vyhánět, když jakoby jako něco je. Tam to nemáme ještě úplně doladěný, ale tak zase nechceme úplně držet jakoby stranou. Vždycky si říkáme, tak asi chtějí zavolat těm rodičům, nebo prostě si chtějí s kamarádou. A většinou to skončí tak, že tam sedí a něco tam paří. Že jo? Takže jako nedělejme si iluze o tom, že u nás ty děti jsou jiný než všude jinde, jako nejsou, jsou všude stejní. Ale teda máme, nastavili jsme si to tak jakoby s dětmi i s rodiči, že teda v dopoledním bloku mobily odevzdávají do krabičky společný a dostanou to právě jakoby na oběd a pak vlastně, když začíná vyučování odpolední, tak zase odevzají do krabičky a než odcházejí zase se z krabičky domů. Takže fakt jako ten telefon prostě je jakoby nerozptiluje, přičemž ale dost učitelů, a já to zase jako kvituju docela jako s povděkem, ten telefon je ochotno v průběhu výuky vytáhnout za předpokladu, že třeba čtvrtá, pátá třída už to tak dělají třeba v přírodovědě, že jim řekne, tak teďka budeme probírat tady hlemíždě, najděte si, co je to ragula. Jo? A prostě jedou a mají možnost si to najít, dostanou tady mobily, encyklopedie, internet a jeďte, ukažte, co umíte, kde to najdete, co najdete, dejte to dokupy. Jo? A dostanou zadání a můžou si jet úplně svobodně svým způsobem, co jim všechno ty možnosti jako dneska nabízejí. Takže jako nedržíme je jako uměle od toho, protože si uvědomujeme, že to není reálný, ten svět prostě s tím pracuje, funguje, oni s tím přijdou do styku samozřejmě, až prostě půjdou na další školy a dál do vzdělávání, tak už to prostě bude samozřejmě, bude to jako přirozený, ale máme to tam takhle nějakým způsobem upravený. Jestli můžu, pro mě jsou mobily jako velký téma, bohužel na něm dlouhodobě musím pracovat, není to tak, že jsem si mohl dovolit jako bouchat do stolu. A ta přirozenost přichází ale s určitým věkem. Četl jsem, že nějaký 9. rok je ten, když to dítě dostane telefon, chová se k němu výrazně jinak, než když ho dostane v šesti letech nebo ve 4, anebo viděl jsem i spoustu jako téměř kojenců, kteří jsou jako odložení s telefonem a myslím si, že ty rodiče jako splatí nebo spláčou možná nad tím výdělkem potom. Souhlasím, já třeba tenhle problém řeším jako se svým synem, který jakoby zase manžel je ajťák, takže jako hodně vidí nás jako sedět u počítače
počítače a tak já zase pracuji jako property manager a všechno dělám na počítači, že jo. Takže nás pořád vidí u toho počítače a jakoby musím se přiznat, že jsem z těch rodičů, který jako tomu dítěti klidně ten tablet na ty pohádky a na různé věci jako nabídl už poměrně brzo. A je to skutečně problém. Dneska, kdybych jakoby se viděla jako v situaci dneska před těma 5 lety, tak bych asi ještě trošičku díl počkal. Takže to bych mohla určitě doporučit z vlastní zkušenosti. Já jsem ochotná tu chybu přiznat, protože to vnímám, že to tak jakoby je, že natolik jakoby se to stane tou přirozenou součástí. A u nás právě jakoby ty děti do výuky třeba první trojročí vůbec mobily nemá. To dopoledne vůbec. Jo, tam to neexistuje, tam to prostě není, ale je to ta 4., 5. třída, kdy se po nich chce už dohledávat informace. Ale zase s tím pracují omezeně a většinou odjíždějí, prostě mají, myslím, že mají 2 odpoledne, 1 nebo 2 odpoledne mají, takže to dostanu taky na chvilku na ten oběd a potom se odevzdávají. A ty starší děti, ty tam nevím, kolik tam přesně, která třída má jakoby kolik odpolední, ale tam jakoby to funguje tak, že ty to teda dostávají na ten oběd a jak jakoby mají ty hodiny, tam jsem si prošla, zatím jsem byla na náhledech jako nebo následších, no, 6. a 7. třídě, 8., 9. jsem ještě nezvládla projít. Takže tam jakoby nevím, ale jakoby občas s tím pracuju, občas ne. A musím říct, že tohle souhlasím, že mě ten 8., 9. rok, možná 10. klidně přijde jako adekvátní na to, že to dítě ví, k čemu ten telefon má jako opravdu použít. No, ani nemá v sobě takovou tu jako závislost na tom, že mi to jako zabaví nějaký volný čas. No, přesně tak. A s tím teda jako se pracuje fakt jako těžko. No. Dobře, tak jestli ještě už nemáte žádný dotaz, já bych už možná to ukončil, protože trošičku je to zajímavé, ale už jsme hodně přetáhli. A chtěl bych vás pozvat na další debatu, která bude příští týden, v stejném čase tady. A bude Michaela Dešková, která učila 3 roky ve Waldorfsko-intuitivních třídách na Letohradské na Praze 7. A táta parťák, já nevím, jak se jmenuje oficiálním původním svým jménem, ale je poměrně známý. A budeme se bavit o tom, nakolik by výchova měla být liberální, nebo naopak, nakolik by se měly klást nějaké hranice a kde je nějaký ten zlatý střed. A další téma bude výchova kluků kontra a výchova holek. Jak vlastně, to je taky takové téma, že si myslím, že se začíná objevovat dneska trošku víc než dřív, že jako té úplné 100% koedukace se začínáme trošičku vracet k tomu, že možná v něčem jsou ty holky kluci trošku jiný a potřebují trošku něco jiného. Si myslím, že to je takový téma, který možná ať už v alternativní škole nebo v těch veřejných školách, že se prostě objevuje. No, já s tím, jak se snažím teďka prosazovat hodně jako tu technologickou výuku, tak skutečně mám pocit, že ty holky mají před těma klukama prostě ostych. Jo, a že možná, kdyby nemuseli mít ten ostych před těma klukama, zejména v určitém věku, že řekněme upřímně, kdy se snaží všichni všem zalíbit, tak by to třeba pro ně jako bylo fakt jako lepší. No. Takže nebránila bych se asi osobně taky, jako jsem jinak celkem bych řekla, že genderově jako jsem ráda, když se to jako správně jako namíchá, ale v těchto věcech začínám dospívat postupně k tomu, že to možná musí být úplně jako marný to jako o tom uvažovat. No. Mně by se třeba líbilo, co jsem viděl zase v tom Finsku, kde měli ve stejný čas možnost chodit na šití stejně jako do dílen. A nebylo to kluci tam, holky tam, bylo to, když jste tam, kam chcete jít, protože je to vlastně manuální aktivita, která tady je se smyslem toho, aby vás rozvíjela v něčem a každý šel tam, kam chtěl. Kdo se chtěl cítit víc u toho ženštějšího. Takže vám děkuji. My děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.